tomhle jsem se nikdy z že v podcastu, ale nikdy s nikým nebavil. Když jsem si tu přípravu o tebe dělal, tak jsem si ji dělal poměrně pečlivou a dočet jsem se v Union Bance. Ale to nejdůležitější a to největší štěstí je vysvětlit svým dětem a vnoučatům, mám vás strašně rád, ale dostanete po mně fíkus. Jo. Tam bylo obviněných 8-9 manažerů, vlastně z toho i ty. Ocitl jsem se v prostředí, kdy za tebou chodí elitní policisti a nabízejí ti za velké velký úplatek, ti odblokují tvůj majetek. Kdy za tebou chodí elitní důstojníci BIS mm -hmm. a vyprávějí ti tvoji roli v mezinárodním skandálu vyvádění peněz v objemu desítek miliard České republiky. Radované, já bych chtěl přivítal v podcastu vlastní, vlastní cestou. A ještě než ti položím první dotaz, a tak tím, že jsem si na tebe, jak jsem ti už zmiňoval, dělal docela slušnou a denní jakoby přípravu, tak bych ti rád pogratulovat k tomu, že ty jsi vlastně úplně přesně trefil výsledek voleb. Skoro bych řekl, že přesně, jako opravdu. A jsem z toho rád jako malé dítě. <laughs> Aspoň ty komunisti by tě mohli no, to no, no, no. těšit, si myslím. Ty mě těší nejvíc mm. v podstatě, mm. protože ty si myslím, že je definitivní. Jo. Uh -huh. A za první moc děkuji Ondřej za pozvání. Za druhý, spousta těch věcí, které ty volby ukázaly, tak je prostě posun nějakého kivadla. Ono se zase po čase vrátí na druhou stranu, takže já jako nemám přehnaně optimistické očekávání, ale v jedné věci bych chtěl být optimista. A to sice v tom, že ty komouši zasraný, skurvený se už nevrátí, Omlouvám se. A já si myslím, že nevrátí, tak Myslím je. si. Já ještě, než se vůbec dostanu k nějakým dotazům, tak uh, ty jsi vlastně teda trafil volby. Uh, jak to vidíš s Babišem? Bude to tak, že, že ten blázen jako bude zkus, zkusit teďka to prezidentské křeslo? Co si o tom myslíš? No, to klíčové slovo je teďka, jo, protože pokud by ty prezidentské volby byly brzo, to znamená v mimořádném termínu, tak si myslím, že bude mít na své straně vysoký momentum toho, trochu ukřivděnýho, trochu ukňouranýho, trochu pořád na vlně toho obrovského mediálního spendu jedoucího významného kandidáta. Mm -hmm. Zároveň jeho protikandidáti zjevně nepočítali s předčasnýma volbama, takže ty jejich kampaně v podstatě ještě nezačly. Takže v tomhle by měl obrovskou výhodu, kdyby ty volby byly teď. Teď míněno mezi dneškem a letníma prázdninama 22. Čím více budeme blížit tomu normálnímu termínu, takže podzim 23, tak tím tahle jeho výhoda bude oslabovat. A kdybych chtěl být velký špionoman, jakože nejsem, tak bych řekl, že se v tu neděli s panem prezidentem Zemanem na tom takhle domluvili. Hmm mám bohužel taky strach, že to tak nějak podobně bude. I vlastně teďka tomu napovídá to, jak se vyjádřil k tomu, že by odmít. Vlastně, takže dělá takový ty malý ústupky, který jako to publikum bude, bude slyšet. Je teda, je teda ošklivý, že vlastně my se bavíme o tom, že dopadly volby, jak dopadly a milion a půl hlasů vlastně skončilo u něj. Milion a půl hlasů, nebo milion hlasů skončilo někde ve vzduchu. A to si s největší pravděpodobností myslím, že budou hlasy pro něj. Jako. V té prezidentské volbě zcela definitivně, a ta, proto jsem řekl tak, jak jsem to formuloval. Jo. Prostě dneska vlastně jednak my jako speciálně jako Češi máme pořád takovou tu tendenci vyvažovat. Ať ve sportu, nebo v politice, nebo v partnerských vztazích. Prostě nehledáme takovýto to nula a nemáme v naší DNA toho nepřítele úplně zabít, zničit, roztrhat což se nám teda mimochodem občas nevyplácí a ty komunisti jsou to hezký příklad. Mm. Takže já myslím, že on to teďka po těch volbách, když po minutu první tiskovku, kdy byl naprosto chycený v negliže, kdy opravdu bez přípravy a bez rozmyslu plácal naprostý kraviny, ta antoráž jeho, která stála kolem něj, tak byla taky chuděry, skříplí všichni, kromě Moniky, který si myslím, že je to všechno celý jedno. Ta tam byla jenom, že jí řekl, že přišla, jako jinak Bůh ví, na co myslela samozřejmě. Ale to okolí jeho bylo jak, jak politý ledovou vodou a on taky. Tak tuhle tiskovku si myslím, že neměl dělat, že že tam měl posláha vlíčka nebo někoho, ale to je dneska už zapomenutý. A od té doby ale už si nahodil tu gramofonovou desku té prezidentské volby a jede brutálně efektivně podle tohohle scénáře. Je vidět, že celý to ano se strašně dobře přeskupilo. To znamená Alena Šilerová, která vlastně nebyla političkou, protože do těchto voleb neprošla volbama. A mám pocit, že do dneška není ani členkou, ano, tak se formuje jako, myslím si, velmi silný lídr opozice. Mm -hmm. Myslím si, že ona a Havlíček budou té nový vládě dávat jako nepříjemné kapky. A Babiš, že se toho nebude účastnit, že bude objíždět republiku, jako to dělá vždycky Okamura a ten jeho Fiala, ne, ne pan Jasně. profesor Fiala. A že prostě využije toho času dovoleb, ať už je to cokoliv mm -hmm. k tomu, aby ho každý občan dvakrát za rok fyzicky potkal, aby dostal od něj koblihu nebo knížku nebo propisku Agrofertu. Mm -hmm. A aby prostě to, ten jeho příběh, který buduje už 8 let, tak aby znalo každý dítě v poslední vesnici mm -hmm. a Tomu se bude pak v té prezidentské volbě jako nesmírně nesmírně těžko čelit, a úplně upřímně, vůbec nevidím kandidáta, který by to byl schopný. Hmm, takže ti tuhle otázku ani dávat nemusím. Uh, my se k toho ještě potom dotkneme, možná uh, co se týče politiky, jako takové, uh, Já, když vlastně teďka s tebou poslouchám řadu rozhovorů a vlastně začali to, jestli se nepletu, kluci z Brokástu a začali to skvěle. A já jsem si to dal několikrát za sebou a bylo to super, strašně dobře, se mi to poslouchalo. Tak já se musím vrátit vlastně k té poloze radovaná právě dneska v roce 2021 a v roce 2023. Já si tě troufnu, já si tě troufnu tady, vytáhl si nějaký, nějaký tvrzení o tobě. To, co jsi řekl v roce 2003. Vydělávám jako tryskáč, na něm jako kráva a kupuju si to, co chci. Když tohle srovnáš vlastně tebe jako 2021 a tenhle ten prototyp toho Radovaná roce 2003, jak bys to, jak, bys to, jak, jak, se, jak se dneska lišíš? Hele, v tom jádru vůbec. Jo? Já vlastně dělám pořád to stejný. To znamená zejména se snažím lidem říkat, já nechci říct pravdu, protože to pak bez ní, že jí mi nikdo jiný neříká, ale spíš ty ekonomické věci chci říkat jednodušejc, protože prostě nejsem ani člen bankovní rady, ani výkonný politik a tak mám prostě ten obří komfort, že můžu říkat ekonomické pravdy celkem bez rozmyslu, na to, koho se to dotkne nebo nedotkne z těch významných stakeholderů společenských. A to jsem vlastně dělali před těma 20 lety, akorát, že tehdy skutečně nebyly tyhle ty komunikační metody, které máme dneska. A když si dal prostě rozhovor jednou za půl roku do nějakého printu, tak samozřejmě oni chtěli, aby se to nejvíc prodávalo a z těch tisíce věd, který si tam řek, tak do toho headlineu dali tu jednu, která prostě byla ta clickbaitová, mm -hmm. tehdy printbaitová, nebo jak bych to řekl. Takže já vlastně, lidi, co mě znají, tak vědí, že já jsem pořád stejný. a mým jakoby jediným cílem je převést přes ten most finanční prosperity co nejvíc lidí. Mm -hmm. Dokud jsem pracoval ve velkých korporacích, tak jsem to dělal vůči kolegům, vůči partnerům, vůči zaměstnancům a považoval jsem to za důležitou součást práce generálního ředitele, protože když řídíš velkou firmu, tak ona se tak trošku řídí sama, protože kolem tebe je moře superkompetentních lidí a kdyby ty si na půl roku vzal dovču a byl doma, tak ta firma by to v zásadě na té operační bázi nepoznala, ale... Co bys dělat měl, je rozvíjet ty lidi kolem sebe, a to jsem dělal vždycky. Mm -hmm. A dneska se ta doba změnila v tom, že mám najednou díky lidem, jako seš ty a další tví kolegové možnost nerozvíjet 15 svých příjmech podřízených nebo 500 svých kolegů v bance, a nebo 10 tisíc kolegů v bance. A můžu mluvit k tomu, koho to zajímá. A jsem strašně rád, že nejenom, ale obrovskou část mých posluchačů tvoří fakt hodně mladí lidi. Hmm, to můžu jenom potvrdit. <laughs> My teď poslední třeba dvě, tři piva s klukama kolem 30 let se primárně bavíme o tom a Skoro jako by mý kolegové hledají jako nějaký, nějaký know-how v tom, co ty řekneš a tak dále. Jo. Takže to zacílení je naprosto správný. Já ti do toho skočím a zeptám se možná na dotaz, který ti nebude úplně příjemný. Klidně mě s tím pošli, samozřejmě k chýbku. Já když jsem si tu přípravu to tebe dělal, tak jsem si ji dělal poměrně pečlivou a dočet jsem se o Unionbance. Hmm. Můžeš k tomu mě vlastně něco říct, protože já jsem si nebyl schopnej nic moc dočíst. Tam bylo obviněných 8-9 manažerů, vlastně z toho i ty tenkrát. A ty z toho byl tenkrát vlastně jedině nejvyčleněnej. zbavený vlastně. Než se dostaneme k tomu trestnímu stíhání, mm. tak bych chtěl, ale já neuteču, protože ten je jo. jo. A tak bych chtěl se napřed zmínit o té ekonomické mm -hmm. podstatě toho mm -hmm. problému té Union Banky. Možná, jest, možná to můžeš trošku rozvízt, já to sice napsaný mám nebo ten problém znám, ale posluchač to znát nebude s největší okay. pravděpodobností. Union Banka byla regionální banka na Severní Moravě a Slesku, která měla Bilanci řádově 20 miliard korun a 250 tisíc spokojených zákazníků a pobočkovou síť budovala po celé republice, čili se nedá říct, že by to byl jenom ostravský problém. Um, otcové zakladatele od začátku tam kombinovali dvě myšlenky, které moc kombinovat nejdou. Jedna myšlenka je, budeme dělat. Pěknou, dobrou, standardní banku pro normální lidi, kteří z nějakého důvodu mají afinitu třeba tady k tomu našemu kraji, možná pracují ve firmách, které tu banku zakládali, takže prostě je tam taková ta baťovská logika, že prostě o všechno se ta korporace postará. A tohle bylo nesmírně sexy. Blbý ale je, že spousta majitelů bank čas od času dostane nápad, že si z těch bankovních peněz profinancuje projekty svoje. Mm -hmm. Na tom by na první pohled nebylo nic tak hrozného, ale bankovní regulátoři všude na světě to nesnášejí. Protože ono to zpravidla vede k tomu, že ta banka je při posuzování rizika úvěrů, který poskytuje těmhle těm zpřáteleným klanům. Uh, ne tak přísná, jako když to poskytuje lidem z ulice. A to se děje všude. To, mm. není, to není problém Union Banky, to je problém všech těchto systémů. A ten regulátor to nesnáší z toho důvodu, že dobře ví, že to není otázka, jestli to blbě dopadne, ale kdy to blbě dopadne. Takže tohle přesně se stalo v Union Bance a blbě to dopadlo. Takže já, když jsem se o Union Banku začal zajímat, to bylo po té, co jsem odešel z komerčky, tak už to byla vysoce problémová banka, mm -hmm. která bojovala o přežití. Tam jsem psal rok 2005, tuším. Ne, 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 2003. 2003. Mm -hmm. A ta banka už v tu dobu tam běželo několik úrovní dohlídky Národní banky a dá se říct, že ta banka byla opravdu na křižovatce. Tu křižovatku za tu banku nemohl vyřešit management ani tehdejší, nemohli vyřešit zaměstnanci, nemohli vyřešit zákazníci a mohli vyřešit jedině akcionáři. To znamená, ta banka zcela zřetelně měla nedostatečný kapitál, a teď podle toho, koho si se ptal, tak ta míra té nedostatečnosti se lišila, ale, ale panovala všude schoda, že takhle to dál nejde, buď kapitál posilíte, nebo to musíme zavřít. A v tenhle okamžik přišla na scénu skupina italských investorů, kteří říkali: My máme řádově 2,5 miliardy korun připravených na doplnění do kapitálu, když to bude stačit, tak super. A když to nebude stačit, tak víc do toho nedáme my a musí to tam dát Česká republika, protože nám to pak nevychází, celý ten biznis. Podotýkám, že ani Národní banka, a už vůbec ne Union Banka, a už vůbec ne její auditoři v tu dobu neříkali, že jim chybí tolik. Ta debata tam byla někde kolem 1,5 miliardy. Takže když přišli Italové a řekli: My do toho dáme 2,5, tak to zvenku vypadalo, jakože je problém vyřešen. Mm -hmm. A v téhle situaci mě oslovili, jestli bych tu restrukturalizaci, která se vlastně jednak jedný podobala tomu, co jsme udělali v komerce, chtěl udělat a velmi jednoduše jsme se dohodli, že ano. Problém ale nastal v situaci, kdy já jsem se do té banky zavrtal a podíval jsem se do jejich skutečných střev a zjistil jsem, že ten problém není ani 1,5 miliardy, ani 2,5 miliardy, ale 4 miliardy. Mm -hmm. A protože jsem s Národní bankou, než jsem tam vstupoval, uzavřel gentlemanskou dohodu, že já jim tam nic maskovat nebudu, že já nebudu nic prostě zakrývat, ale že řeknu, jak ty věci jsou, tak jsem to sdělil jak státu, tak akcionářům, tak dozorčí radě, tak Národní bance. Je hrozná škoda, že mezi uh, mojí kariérou v Komerční bance a v Union bance se tady změnila vláda. Skončila vláda opoziční smlouvy vedená Milošem Zemanem a nastoupila vláda Vladimíra Špidly a Slávka Sobotky, který určitě byli fajn lidi, ale financím ani jeden z nich nerozuměli a nerozumí. Takže Zatímco za Zemanem, když jsem přišel, řekl jsem mu, hele, potřebuji tolik a tolik miliard garanci pro komerční banku, tak tomu perfektně hned rozuměl a zařídili jsme to. Tak když jsem šel za špidlo a za sobotkou, tak jako oni na mě vlastně koukali, nevěděli, co jim říkám a jenom se jim zdálo, že ten Vávra, který jezdí po Praze ve Ferrari, v bundě s Mickey Mousem, vypráví, jak vydělává jako kráva. Takže tomuhle divnému člověku by měli vlastně Vlastně dát 1,5 miliardy z peněz daňových poplatníků, aby on si mohl koupit další Ferrari ze jejich pohledu. Mm -hmm. Takže já uznávám, že moje tehdejší imáge tomu jako úplně nepomohla, ale na druhou stranu bych od státu očekával, že se přes tohle dokáže přenést. Ten stát se přesto nepřenesl a ten restrukturalizační plán, který já jsem zpracoval a předložil národní bance a předložil ministerstvu financí, tak oni takovým jako poloodporným, vyhnívacím způsobem nechávali ležet, neodpovídali, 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 ale ty bance každým dnem tekly peníze prostě. Uhum. Takže když už jsem opravdu na ně hartusil a říkal jsem, teď je to už jako prostě neudržitelný, podpořte ten plán, bude nás to stát 1,5 miliardy, ale proti tomu ušetříme 17 miliard z fondu pojištění vkladů, o který jinak jako společnost přídem protože když to neuděláte, tak já jdu vrátit licenci a zavřít pobočky. Mm -hmm. Oni mě neposlechli, ten plán odmítli, tak já jsem logicky udělal to, co by každý čestný člověk na mém místě udělal. To znamená, zavřel jsem pobočky tak, aby nedocházelo ke zvýhodňování těch klientů, protože žijeme v České republice a ta šeptanda, že ten plán byl odmítnutý, by do dne byla venku mm -hmm. a stalo by se to, že ty bystřejší lidi v těch větších městech, který měli nějaký známý, tak by začali ty prachy hromadně vytahovat a ty babičky prostě by tam zakukaly. Mm -hmm. Takhle aspoň v tom šíleným průseru, protože pád banky je vždycky velký problém, tak aspoň jsme se zachovali férově ke všem, protože ti garantuju, že to uzavření poboček nikdo nečekal. Mně mm -hmm. ten dopis, že stát nepomůže, předal pan guvernér Tuma ve čtvrtek na příkopě někdy ve 4 odpoledne. Já jsem si to přečet, on mi říká, co s tím budete dělat a já říkám, no teď hodinu nic a zítra neotevřu a pan guvernér pokýval hlavou, říkal, toho si moc vážím, že to je správný řešení. Mm -hmm. Takže já jsem jel na centrálu, tam jsem svolal krizový zasedání bordů v obou a řekl jsem, přátelé, za těchto podmínek zítra zavíráme pobočky, protože jinak by nastal ran na banku, ty lidi by se tam povraždili a bylo by to prostě masakr. A veliká část těch vkladů se vyplatí z fondu pojištění vkladů, takže ty lidi samozřejmě o něco přijdou, ale ne, ne prostě úplně dramaticky. A jdeme jednat s Národní bankou, jak si představuje útlum té činnosti. Takže tohle je v kostce to, co se tam dělo. Já chtěl bych podotknout, že já jsem tam strávil asi 4 měsíce. Jo, takže během těch 4 měsíců nejenom, že jsem připravil tenhle restrukturalizační plán, ale připravil jsem i plán, co teda s tou bankou budem dělat potom. Je mi profesionálně strašně líto, že k tomu potom nedošlo, protože to, co já jsem pro tu banku chtěl udělat už tehdy, téměř před 20 lety, tak tady vlastně není do dneška. Taková banka tady není. A my bychom bývali, byli opravdu, jak říká klasik. Pod na, od nás by se děti učili. Jo? My bychom namalovali slabikář. Prostě. Mm. Takže profesionálně mi to samozřejmě líto, ale to je prostě to neštěstí, když nejseš majitel, ale manažer na Můžeš prostě majitelům říct, hele, když tohle uděláme, tak se stane tohle, když tamhle to, tak se stane tamhle to, ale nemůžeš za ně vyřešit to, že ta firma je zbankrotovaná. Mm -hmm. Já jsem ji nezbankrotoval a je mi nesmírně líto, že jsem ji nedokázal zachránit. Ne, že bych do toho chtěl nějak samozřejmě šťourat, ale Šťoudej. jak, jak to vlastně tenkrát postihlo tebe jako, jako konkrétní osobu, protože co jsem se mohl dočíst, tak to by dokonce snad zmrazili nějaký peníze. Jak to tenkrát vlastně bylo? Bylo to tak, že ten bezprostřední pád té banky těžko jako mohl někdo kritizovat, protože jako ty lidi věděli, jak to bylo a nebylo. Takže v pondělí jsem přišel do banky s tím, že budu pracovat teda na tom jejím dalším útlumu, nicméně dostal jsem výpověď, tak tu jsem, nechci říct, že s ulehčením, jo, protože já jsem prostě přesvědčený, že se tam dalo mnoho věcí ještě zachránit, ale prostě, prostě dostal jsem výpověď, tak jsem ji přijal a tím to pro mě vlastně skončilo. Znova to začalo po několika letech, kdy jsem dostal trestní oznámení, ne proto, že bych něco udělal špatně v tomhle procesu, který jsem ti popsal, ale za to, že ten italský investor uh, s tou restrukturalizací té banky měl nějaký náklady mm -hmm. a ty náklady před tím pádem, ne po tom pádu, ale před tím pádem té banky chtěl proplatit. Schválila mu to valná hromada, schválila to dozorčí rada. Já jsem s tím odborně souhlasila, trvám na tom do dneška, že to bylo správně. Jednalo se tam, myslím, asi o 35 milionů. To je přesně ta částka, kterou nebo jsem něco se já dočetl. Vlastně, uh -huh. A ta částka, protože ta banka na tom fakt už byla blbě, tak já jsem jako nemohl rozporovat, co rozhodla valná hromada, ale mohl jsem se s těma Italama domluvit, že jim to nepošlem celý, protože ta banka fakt jako žádný prachy už neměla. Uh -huh tak mám pocit, že jsme poslali 15 milionů, ty fakt odešly a těch 20 už jsme nestihli, protože banka mezi tím padla, tudíž nemohla platit nikomu. Mm -hmm. Takže policejní orgány v tomhle spatřovaly, já už teďka dneska si fakt nespomenu, jaký je trestný čin poškozování koho, ale to není podstatný. Podstatný je, že my obstavili účty nemovitosti prostě v podstatě celý život a Ocitl jsem se někde, kde jsem myslel, že taková věc jako v České republice neexistuje. Ocitl jsem se v prostředí, kdy za tebou chodějí elitní policisti a nabízejí ti za jak velký úplatek ti odblokují tvůj majetek. Kdy za tebou chodějí elitní důstojníci BIS mm -hmm. a vyprávějí ti tvoji roli v mezinárodním skandálu vyvádění peněz v objemu desítek miliard České republiky. Mm -hmm. A musím říct, že chci na dálku strašně poděkovat Milanu Šrajbrovi, což nevím, jestli každý ví, že byl jeden z našich špičkových tenistů. Mm -hmm. A nevím, jestli úplně každý ví, že kromě toho je to taky špičkový biznismen, který se podílel na privatizaci v této zemi a byl obviněný kvůli podobným činům chvilku přede mnou. A jeden můj velmi dobrý kamarád, který mě trénoval tenis, i profesionální tenis, tak který tady nechci jmenovat, tak s Milanem Schreiberem chodil na karty a na golf a na tenis a vyprávěl mi průběh toho jeho trestního stíhání a každou tu vyprávěnku zakončil, no to přece není možné, tohle se přece nestalo. Jo? A já jsem si začal říkat, OK, tak když tohleto ty orgány činný v trestním řízení jsou schopný dělat tomuhle člověku, tak je potřeba se připravit na to, že by to mohli začít dělat mě taky. Jo. Takže uh, fakt musím říct, že prostě to jsou blbosti, které by tě normálně asi nenapadly. Já jsem prostě byl takový ten naivní, naivní ředitel banky, který si myslel, že ty policajti tomu nerozumě, že jim to musí jenom vysvětlit. Jo. Tak jsem tam vždycky na ty výslechy přines prostě stohy analýz a obrázky, tam jsem to jako poctivě pořád maloval do kolečka, do kola. A byl jsem jako relativně v klidu, že se mi nemůže nic stát, protože prostě akorát je potřeba to těm lidem vysvětlit. Jo. Trochu mě pravda znepokojovaly ty různí vyděrači, ale říkal jsem si: To je třeba jenom nějaká jako okrajová věc. Mm -hmm. A ten okamžik, kdy jsem to začal brát strašně vážně, bylo. Když můj advokát přišel z nějakého kafe s advokáty, z takové té jakoby nejvyšší české ligy. Jo? Všichni je známe takový ti dneska už jako důstojní, šedovlasí mužové, mm -hmm. kteří prostě tou českou advokací vlastně procházejí celé těch 30 let. A ten můj advokát byl partner v té advokátní kanceláře a říkal: Hele, ty vole, asi problém, že doktor se vrátil tady z toho kafe a říkal, že dostaneš pět až sedm let, že to je jako jasný. A já říkám, počkej, a co jsme tady teda ty tři roky jako dělali celou mm -hmm. tu dobu? Fakt, jim to, fakt to nikomu pořád ne... Ne, ne, on to tak jako všichni jako kejvou hlavou, že, to jako, že ten vávra dostane bůra a bude od něj pokoj. Jo. Tak to jsem jako fakt Spohodně. začal být mm. jako nervózní a řekl jsem si, že se té kauze asi musím začít věnovat víc, než jsem se věnoval do té doby. A Začal jsem opravdu horečně schánět informace o tom pozadí té kauzy, kdo je můj skutečný nepřítel, kolik tam má vsazeno a proč tak strašně mu záleží na tom, aby ten Vávra dostal toho Bůra. Jo. A mm -hmm. protože jsme takovej ten kecálkov, tak jsem se to samozřejmě poměrně briskně dozvěděl a pak už jako jsem podnik nějaký kroky, aby, aby prostě jim to nepřišlo jako tak dobrý nápad a výsledkem toho bylo, že prostě ne, že Vávra byl zastavený, to je taková mediální zkratka, ale těch obviněných tam byly tři kupičky. Mm -hmm. A ty kupičky nikdy nebyly jenom Vávra, to bylo Vávra a někdo. A Vávra hrál v té jedné kupičce a ve dvou dalších kupičkách Vávra nehrál, by se od, odehráli předtím, než Vávra do té banky přišel. To bylo obtížný, obtížný, jako říct, že za to může Vávra. A ta jedna kupička, ten trestný čin, to proplacení těch faktur, za těch 15 milionů až do 35 milionů státní zastupitelství po jako velmi zevrubném zkoumání zastavilo. Mm -hmm. A to je takový mechanismus, který nemůže udělat ten státní zástupce sám od sebe. Tam je poměrně složitý systém, kdy to skončí až na stole. A teď teď. Nejsem právní, tak kdybych se náhodou spletl, tak se omlouvám. Já mám pocit, že to posuzovalo v mém případě až nejvyšší státní zastupitelství. No, okraje, si myslím. A já dokonce si myslím, že to dělalo fakt nejvyšší. To mm -hmm. je to úplně fouke. Prostě mm -hmm. To, co se snažím říct, že celá ta soustava toho státního zastupitelství došla prostě k závěru, že. Z těch třech kupiček to, co se dělo v té jedné kupičce, nebyl trestný čin, a tudíž to trestní stíhání bylo zastavené nejenom mně, byť média to takhle prezentovali, ale bylo zastavené všem těm lidem, kterých se ta kupička týkala. Mm -hmm. Pak přišla amnestie Václava Klauze, která vynulovala ty dvě další mm -hmm. kupičky, ale ta už se mě teda netýkala. A jedna z mých bývalých kolegy, kterou tady nechci jmenovat, protože na tom nejsme domluvený, tak tu milost nepřijala, protože trvala na to. Na svojí nevině? Mhm. Trvala na svojí nevině a vyhrála to člověče u toho jsou. Já si myslím, že jsem se dokonce dočetl, že v roce 2011 se to jako zkoušelo znovu obnovit, jako vlastně. Ale to, to už nechme, nechme, nechme minulosti. Mě v tom zajímají možná dvě, dvě věci. A já s chodou tam u nás v Pardubicích vlastně tak a můj, můj, kamarád, nebudu taky jmenovat ten příběh a případ, tak ty jsi tady zmiňoval, že tě vlastně ten stát takový zaklek a že ti zmrazí ty účty. Tak uh, ještě než budu povídat já ten svůj příběh, vlastně, který je dost podobný toho mýho kamaráda, tak mě zajímá, jak ty jsi to tenkrát vlastně vzal, nebo oni ti to drží nějakou dobu a potom, kdy vlastně po těch nějakých několika letech, tak ti to odblokou, nebo jak to funguje vlastně to na ten mechanismus? Hele, já než jsem pochopil, koho a co mám proti sobě, tak jsem si myslel, že jsme v takovéhle civilizované společnosti. A já jsem relativně odolný soudruh a zvládal jsem to psychicky, řekl bych, docela OK. Mm -hmm. A mý mamince bylo už tehdy 70 a nebyla odolný soudruh. Mm -hmm. A jedna z těch nemovitostí, kterou nám zabavili, byla právě chata po mamince. Jo. A ty nemovitosti se zabavují tak, že dáš do katastru plombu a je zabaveno. Mm -hmm. no, prostě to, ten stát opravdu má promakaný hezky. A my jsme takhle jednou jeli s maminkou na tu chatu zazimovat a potkali jsme se s autem souseda, který na nás hrozně mával a říkal, nejezděte tam, nejezděte tam, něco se tam stalo. Jo. Tak my jsme říkali, to jaká kravina. A přijeli jsme tam a ta chata byla obehnaná takovýma těma policejníma páskama, dveře byly zalepené a ty orgány v činný v trestním řízení využili takového to ustanovení, že když se někde stane třeba vražda, tak to, ten byt je místo činu a fakt dovnitř nesmíš. Ne? Mm -hmm. Takže oni, aby mě a tu moji maminku jako hodně vytříznili, tak tam natáhli tyhle pásky, což teda bylo jako frapantně protiprávní a jako úplně úplně zločiná. Jeden z mnoha zločinů, který ten stát mi předved, že jako umí, když mm -hmm. chce. A musím říct, že, že to jako nebylo úplně dobrý, že tý mámě se třásla brada. Hmm. Takže ono pak na to nasadíš právníky a, a ono se to samozřejmě vyřeší a ten stejný úřad pro zastupování státu ve věcech v majetku, který tuhle prasárnu udělal, tak jako tam pak pošle nějaký tři úřednice nešťastný, který samozřejmě v tom vůbec jako nic nehráli a ty to tam prostě odblokujou a tak. Ale já to říkám proto, aby si ty lidi uvědomovali, že ten stát se takhle umí chovat ke každým, Prostě stačí, když pojedeš na kole. A pojede kolem tebe vožrali idiot s autem, který bude mít dobrý známý, tak se zjistí, že prostě za tu nehodu můžeš ty. Jo. Mm -hmm. A já tohle považuji za úplnou katastrofu. To prostě není jenom čapí hnízdo. Mm -hmm. To není jenom prostě to, co vidíš těch posledních 8 let. Tady se nám fakt nepodařilo státní zastupitelství uh, udělat z toho to, co by to mělo být. Mm -hmm. To znamená, tu státní žalobu, která vymáhá dodržování a ční, prostě e, řídí ten trestní proces, ale dělá to chladně věcně. Jo. Já hmm. pořád i na základě téhle své zkušenosti, ale bohužel na základě zkušeností mraků jiných lidí. Já ti do toho skočím, to se nezlob, ale právě navážu na, na to tím mým příběhem. Jo. Že vlastně před, je to možná náhoda, nebo není, ale možná před těmi osmi lety, vlastně s nástupem Andreje do, do, vlády, tak toho mýho známého, extrémně dobře fungující firma, prostě, která se věnovala, nebudu ani zmiňovat, tak zaklekl uh, vlastně může. Já tu story znám. To, no. bylo, to bylo všema novinama. To nejde neznat tuhle no, story. No, možná nevím, jestli teď by to mělo být úplně to stejný, co myslíš, ale prostě tam se stalo to, že vlastně oni ho zaklekli, on samozřejmě člověk, slušný, všechno napsaný na sebe, nikde žádný, uh, sejšely a tak dále. A jemu to otočilo úplně život na ruby a chci říct teď to, že se vlastně po těch osmi letech vlastně dostává do bodu toho, že on se vlastně soudí se státem a vypadá to, že to vyhraje. Rozumíš, ale jde to, že jemu už to nic nevrátí, jako vůbec nic vlastně. On už je jako v těch očích jako těch svých společníků, těch firm, se kterými on dělal jako 20-30 let business, už stejně úplně mrtvej. Takže navazu na to, co ty tady říkáš, že vlastně ten stát tě může úplně vymazat a to je prostě strašný, otřesný, protože on byl tak jako ředitel vlastně firmy, kterou vybudoval od nuly a, a nakonec skončil tak, jak skončil. To je prostě hrozný. Hele, ale to jsem neřekl a hrozně děkuji za tuhle nahrávku. Já jsem, byť teda v mém případě ten stát, fakt by nebylo těžké mu vyčíslit, co mi způsobil. Tak jsem se rozhodl, že žádnou satisfakci žádat nebudu, jo. A udělal jsem to na základě právě té scénky s těma nešťastnejma ženskýma, co mi pak odblokovávali tu chatu. Ty si prostě uvědomíš, že ten, kdo ti škodí, tak toho stejně nedoženeš. Toho ani neuvidíš vlastně aby se mi omlouvala prostě jménem státu nějaká paní, jako pro mě nemá žádnou váhu. Jo. Mm -hmm. Jedinou věc, kterou jsem udělal a ta pro mě váhu měla, že jsem zašel za panem guvernérem Tůmou, který tehdy akorát skončil v Národní bance a vlastně kandidoval za TOP 09 tady na magistrát v Praze. A šel jsem za ním a řekl jsem mu, co si o té story myslí, jestli to jako z jeho pohledu bylo dobrý. A on vlastně ten stát uchránil od té žaloby, protože on mi řekl, že si to mího konání v té bance strašně váží a že nechápe, proč jsem ho nepovolal jako světka. To jsou prostě věci, na který potřebuješ být asi trošku starý. Mm -hmm. A když ti něco takového řekne chlap, který já si strašně vážím do dneška tak si vlastně řekne, že to je ta satisfakce a že o ten dopis prostě a nějaký peníze, to je ti fakt jedno, jo. ale hmm. prostě, takže chci říct, že za Zdeňku Tůmovi, že ušetřil státu tátu výlohy na moje očkodnění, ale ale já to prostě mám takhle. Hmm. Tam je teda ten rozdíl, že když vidím tebe, tak tebe to nezlomilo, zatímco toho mýho známého to zlomilo a to prostě už se s ním potáhne do konce života, takže Tady bych možná dal takový pomyslný prostředníček prostě do budoucna, aby všichni byli nějakým způsobem obezřetní v tom podnikání. Hele, ono v tom s tím nic neuděláš, on to jako nejde. Jo. Já, bych, já, jestli můžu, tak tohle je fakt, je to hezký, že se o tom bavíme, protože o tomhle jsem se nikdy znikne, ne že v podcastu, ale nikdy s nikým nebavil tímhle způsobem. A je to hrozně důležitý, protože my jako lidi žijeme trošku v představě, že každý den svítí sluníčko. A umíme ty scénáře na to svítící sluníčko. A ještě občas nám to někdy je málo. Uhum. A ještě jako máme prostě pocit, že ještě jako líp a líp a víc. Jo. A nikdo z nás nemá připravený mechanizmy na to, když se náhodou stane něco blbýho. V podstatě ani nevíš, za kým bys šel. Uhum. V podstatě ani nevíš, co bys dělal. Jo. A pozor, já byl fakt v tu dobu. Člověk, který tady v Praze znal všechny advokáty, všechny právníky, protože pro mě vždycky někdo z nich někde nějak dělal, mohl jsem si dovolit platit ty nejdražší a, a měl jsem řadu vlivných známých. Takže pro ten systém, který se mě pokoušel zakousnout, tak jsem byl docela nestravitelná želva pak na konci. Jo. Ty ale takhle to nemá každý. No, Takže tak, nebo... prostě fakt je potřeba, samozřejmě je dobře mít si věci v pořádku, jo? ale možná ještě vofous důležitější je někdy takhle, když ty lidi nemají co dělat a jsou ze všem spokojení, tak si promítnout v hlavě scénář, za kým půjdu a co budu dělat, když se mi stane něco divného. Uh -huh. Že ono pak jako když to najdeš. A druhá věc, kterou bych těm lidem chtěl hrozně poradit, to teda je z hlavy mýho advokáta, který si tehdy přečet to usnesení o zahájení trestního stíhání, pokýval hlavou a říká, OK, tak 8 až 12, tak teďka víš, co je tvůj nejhorší scénář. Tak prosím tě, neudělej nic, aby si ho zhoršil. A to zní jako taková banální, debilní rada, a byla hrozně důležitá. Takže fakt buďte připravený, že může přijít bouřka, a když přijde, tak nedělejte kraviny, kterými si z té bouřky uděláte povodně. Já se vlastně o to možná dostanu trošku k té politice, kterou jsme tady nakousli. Já jsem před časem dělal u nás v Pardubicích rozhovor s jedním člověkem, se kterým sice politicky nesouhlasím a který mě jenom dokázal, že je čistý kariérista, ale řekni jednu důležitou věc, která mě jako rezonuje v hlavě. A to je to, že, že se vlastně tomu člověku, který už jsme tady dneska zmiňovali několikrát, který tady 8 let teďka něco budoval, podařilo rozvrátit a, a rozdělit vlastně společnost na dvě části. Bude tohle mít teďka ta nová vláda, která by to měla snad dát dohromady hrozně těžký zase spojit, protože mě se celkem líbí, jestli jsi to slyšel, určitě jsi to slyšel, Petr Fiala měl celkem takový státnický, státnický, státnickou řeč vlastně potom, po těch vyhraných volbách. Bude to mít teďka tahle vláda těžký to zase spojit a zase uh, se naladit na tu vlnu, která tady před tím Andrejem byla? Já si myslím, že jednoho dne přijdeme na to, jaký máme v tom Fialovi vlastně strašný štěstí. Jo? Ono to tak před těma volbama nevypadalo a možná to ne všem doteklo, jako už teďka, jo, Ale mě veškerý způsob jeho komunikace strašně konvenuje přesně z tohohle pohledu. Protože ono jako, co je ti platný, že to urveš a co je ti platný, že prostě ty se někam dostaneš. Když půlku té země postrácíš a necháš za sebou. Mm -hmm. To je prostě k ničemu. A jak to zatím vidím já, tak on bude jako geniální premiér i s tím, že spoustě věcí odborně nerozumí. Když se vyjadřuje o těch ekonomických tématech, tak to dělá jakoby rozvážně a s vědomím toho, že není prostě největší makroekonom tady v České republice a to ani nemusí být. Mm -hmm. Ale klíčový je, aby ty ministry, který si nějakým způsobem k sobě veme, tak aby oni byli. A já tam vidím několik men, který vypadají strašně nadějně a jestli to dopadne tak, jak by to mohlo dopadnout, stejně jako ty volby, tak si myslím, že se to podaří, protože ono, jedna věc je, co říkáš, a v tom ta vláda, myslím, bude významně jiná než ty vlády Andreje Babiše, jenže pak je strašně důležitý, co děláš. A tahle vláda nebude moc rozdávat plnýma hrstma na všechny strany. Jo. Prostě rozpočtový schodky v řádech stovek miliard jsou jako naprostý sci-fi. Mm -hmm. A to si už od příštího roku musíme začít prostě rozmýšlet. Takže já se na sítích bavím se spoustou lidí. Já prostě, když si tam dám tam fotku, někdo na ní zareaguje, tak já mu jako vždycky se snažím odpovědět. A teď mi tam psal jeden policajt, Ptal se mě tam na nějaký, co má investovat, tak to jsme si vyjasnili a ptal se mě, jestli se má bát, že jim vláda řízne platy. Mm -hmm. A já jsem mu odepsal, že se toho bát nemusí, protože si myslím, že ta vláda to z politických důvodů neudělá, ale taky jsem mu tam napsal, že kdybych tím ministrem byl já, tak já bych to udělal, protože je to prostě odborně dobře. Mm, jo? Jasně. A on zase velmi upřímně mi tam psal, že dík za ty investiční rady a že je rád, že tím ministrem nejsem. Jo? A já tomu rozumím. Jasně. Jo? Protože prostě samozřejmě nějaký prospěch celku nějaký prospěch obecný je nám všem blízký. A prostě ta vlastní kapsa je mnoha lidem blížší a já je za to jako nechci kamenovat. Tak to prostě je. Jo? A to si myslím, že bude ten hlavní limit toho, co ta fialová vláda bude moct dělat. Protože oni jako relativně politicky se shodnou snadno. OK, tak ODS bude chtít ten deficit vyrovnávat rychleji než ty ostatní strany, ale vyrovnávat ho budou chtít všechny, ale ty voličský průzkumy preferencí budou ta brzda tohohle procesu. Čili hmm. nebudou to mít vůbec snadný. A už jsem tady zmiňoval paní stále ministrině Šilerovou, jim to bude teda opravdu opravdu znesnadňovat velmi mocně, protože ta prostě bude moc říct: Podívejte se, jak jsem to dělala já, za mě to bylo takhle, a teďka vám berou prachy. Berou vám slevy na jízdný, berou vám prostě všechno možný a za mě jste to měli. Hmm. Takže to bude fakt e, strašně náročné období. Já bych tě jenom doplnil, možná ono se to nestane, samozřejmě. Ale mně by se hrozně líbil tím, jak vlastně a teďka jsme měli, měli měl takovou politickou masáž do měsíční. A tím, jak se mi vykreslil Rakušan a vykreslil se mi Fiala a, a oba u mě stouply jako neskutečně. Tak mě by se úplně líbilo, kdyby Rakušan do budoucna třeba tím premiérem byl a hmm. ten Fiala, vlastně ten státník, jakoby, byl prezident. Byl mohl být prezident ale to jenom tak <laughs> předjímám. No hele, to je strašně zajímavý téma. Uh, já už jsem tady jednou vzpomínal Slávka Sobotku a nevzpomněl jsem ho jako úplně v nejlepším světle, tak to jenom chci zdůraznit, že to se vztahuje na tu jednu konkrétní historku, kde jsme se neschodli. Ale když byla, když bylo vlastně, když byla druhá Prezidentská přímá volba, ve který kandidoval znova Miloš Zeman, tak jsem sociány přemlouval: ať sobotku přemluvěj, ať položí toho premiéra, který mu fakt moc nešel, mm -hmm. a ať jde proti tomu Zemanovi, který dělal všechno pro to, aby ho zabil, a sundal, a zesměšnil, a hrozil na něj holí, a dělal všechny tyhle bejkárny. A já jsem těm socanům říkal, že prostě za prvý to ten Slávek dá proti tomu Zemanovi v té přímé volbě a za druhý, že je to jejich jediná dlouhodobá šance, protože ta strana už prostě byla fakt vyčerpaná, unavená, spousta lidí z ní odešlo, měli tam různý štěpenice a bylo celkem jasný, nevěděl jsem, že skončí dneska takhle, hmm. jak skončili, ale že jsou na sešupu, bylo jasný. Hmm. Takže já jsem je tehdy nepřemluvil, jejich chyba, a když jsi uh, to takhle nadhodil, tak si myslím, že pokud by ty prezidentské volby byly v řádném termínu, takže by ten Fiala měl obrovskou šanci. Hmm. Protože teď bude hrozně složitý do budoucna. Už jsme se o tom bavili vlastně na začátku. Postavit nějakého protikandidáta. Já ho nevidím. Hmm. Ani já ne. Uh, já teďka dostanu se trošku na společnost na naší, která mně přijde v, v poslední dobou tím, že tady vznikají tyhle ty kanály, o kterých se bavíme, tak... Uh, tak mně přijde, že se začíná zajímat a to je super. Ale musím tady prostě nezmínit jednu věc. Já si nechci říct, že každý rok, ale čtu si nějaké statistiky hmm. o tom, za, za co Češi utrácejí a, a neutrácejí a tak dále. A musím to možná to bude zajímavé pro, pro, pro posluchače. A musím tady uvést nějaký schrnutí, že vlastně za minulý rok Češi nejvíc utráceli za bydlení energie, což je logický, 26,5%, A za nealkoholický nápoje nějakých 16,8%, 10% doprava rekreace, kult, kultura, sport a tak dále zase nějakých ne, necelých 10%. A co je dost důležitý a řekl bych jako smutný, takže na tom opačném žebříčku vlastně je vzdělání, za kterých my, Češi, utratíme 0,5%. Proč, proč to tak pořád máme, když ten kapitalismus tady budujeme už takhle dlouho? Ono no je to ještě horší, jo, protože kdyby si se podíval, kolik do toho dává stát a vyjel si statistiku zemí OECD, tak i tam dáváme málo. Takže ta message je, že my pořád a už 30 let v zásadě vlastně apelujeme na to, že ty lidi, kteří dělají v tom pedagogickém ekosystému, takže to dělají tak jako na půl na oltář vlasti. A mně to přijde úplně nechutný. Um, podobná situace bývala ve zdravotnictví, a tam bych řekl, že se to hodně zafixovalo. Že tam skutečně speciálně ty úspěšní doktoři v těch velkých nemocnicích si myslím, že je o ně postaráno už standardně. Jo. Ale. Tohle nejde říct o vědeckých pracovníkách na našich vysokých školách. Jo. Kdyby lidi tušili, prostě za co tam spousta těch doktorandů a těhle těch lidí jako má žít, tak z toho nejde vyžít prostě. Mm -hmm. A to je jako prostě strašná ostuda. A nám relativně jakž tak jde načerpat evropskou dotaci a za miliardy postavit barák, mm -hmm. a už nám jako moc nejde ho naplnit těma vědcema tak, aby z toho oni a ta společnost něco měli. Jo. Mm. A já vždycky, když tyhle statistiky čtu, a začnu si je dávat vedle sebe, tak to můžeš dát zdravotnictví, školství, dopravní infrastruktura, obrana. A najednou zjistíš, že ta země nemá zadluženost 50% HDP, ale 150% HDP. A celý problém je v tom, že těch. 100% toho HDP, což v našem případě je jenom, aby posluchači věděli, řádově 5 miliard, tak to nám prostě chybí a my se tváříme, že nám to nechybí. Uh -huh. A v té pedagogice nebo v tom školském systému je to prostě úplně do očí býcí. Uh -huh. Když se podíváš na to, jaký jsou v Praze třeba prestižní gimply, tak třeba Open Gate, který znám, protože tam chodí můj syn. Tak tam máš školný od 250 tisíc ročně do 400 tisíc ročně. Mm -hmm. jo? A jako já nevím, kolik lidí tady je, který si můžou tohle dovolit. A prostě trochu se bojím, že vybudovat tady dvě, tři prestižní školy není žádný řešení. Mm -hmm. A že to řešení by mělo spíš být postarat se o to, aby v těch běžných školách učili fajn motivovaný lidi. Aby se tam učila látka, která je k tomu dnešnímu hmm. životu relevantní. Jo? Hmm. A já prostě opravdu před všema těma lidma možná nejvíc, protože když si zamyslíš nad tím, jak vypadá zbytek té státní služby tak já tvrdím, že nikde ty státní zaměstnanci nejsou pod takovým tlakem jako ty pedagogičtí pracovníci. Protože prostě v té třídě máš opravdu strašnou všeho chuť těch dětí. Mm -hmm. Mírné donu, donucovací prostředky vlastně nemáš. Teď samozřejmě nemyslím tělesný tresty, ale myslím tu spolupráci školy s rodinou. Mm -hmm. Je spoustě rodin, je to úplně pumpička, co s těma dětma je nebo není. Mají takovou tu mentalitu, já tady platím daně, tak vy mi tady s dítěte udělejte prostě nějakého a mně se to jako netýká, jako to rodiče. A to je přece úplná kravina, hmm. takhle to prostě nemůže být. Jo. Takže tohle je jeden z obrovských dluhů. Fakt před těma lidma smekám, co v těch školách učej. A musím říct, že to je jedna z oblastí, ve které bych chtěl docela aktivně pomoct. Nemůžu to zatím úplně zveřejnit ale můžu říct, že nějaký mini projektík v této oblasti na příští rok chystám. Mm -hmm. A jako jsem jeden tady človíček z Prahy, tak jako nepomůžu všem, ale prostě nějakou malou trošku do mlína chci přispět. Mm. Takže se dostáváme k tomu, že je to prostě systémový selhání tohleto. Hele, je to to, že prostě se nebavíme o penězích. Hmm. Já vždycky říkám, že lidi vědí prostě, co snídal jágr a prostě, co který sportovec s jakou prostě miskou randí, to je fajn, tak když to někoho zajímá, tak good for them. Ale nemělo by to nahrazovat právě to, aby průměrný člověk věděl, kolik jsou úrokové sazby v Česku, proč je pro nás nevýhodný mít korunu, kolik prostě dalších peněz nás bude stát, když tuhle zemi budeme chtít přivést na úroveň Rakouska, což tak všichni cítíme, že bychom asi chtěli, mm. že si asi zasloužíme. A tohle jsou bohužel pro život strašně důležité věci a ten mainstream, ty běžné média to úplně ignorují. Mm. Proč to ignorujou, já vůbec nechápu, já tomu vůbec nerozumím, protože si myslím, že speciálně v té nadcházející dekádě nebudou v politice důležitější témata než ty témata ekonomický. A proč prostě všechny ty diskuzní pořady na těch televizích dokolečka, dokolečka, dokola se hodiny ptají těch unavených lidí, jak to uděláte, když vás pan pre prezident pověří a nepověří, Hele, to už nezajímá ani toho Moravce ve finále. Mm, jasně. Takže mě je to hrozně líto, že se ty mainstreamové média, a teď je úplně jedno, jestli je platíš nebo neplatíš, ale prostě mají pořád nějakou relevanci, takže se těmhle otázkám vůbec nevěnuju. Mm. Ono potom třeba, když vezmeš, uh, my se tady bavíme ekonomicky, ale bavíme se, uh, řekl řek bych, jakoby pro lajka uh, pochopitelně. A pokud tenhle ten sexy, sexy obsah vlastně pro toho mladého člověka, který třeba v rodině proto nebyl jako vedenej a nikdo mu to nevysvětlil, levice, pravice, ekonomi, nějaká ekonomie je vůbec jako taková tak pokud někdo, jak ty říkáš, na tyhle média to nedá a nebudeme to třeba dělat my, tak to ty mladý jako sexy obsah zajímat nebude. Že? Pořád no. pro ně bude na těch sociálních sítích čím se podívat na nějaký zadek a tak dále. Že? Oni ani nebudou vědět, že ta věc existuje. Hmm, hmm. Jo, to je prostě ta, ta, úplný dizáster, protože v těch školských osnovách nic takového nenajdeš, nebo to tam najdeš, pokud to tam dodává někdo zvenčí, nějaká nadace, napadá mě Junior Achievement, který to dělají bezvadně, uh -huh. ale sorry, ty nemůžou suplovat prostě stát, uh -huh. jo. takže je to přesně jak říkáš a ono je to, jako všecko v životě, je to obou strany, je to meč se dvěma ostříma, jak říkají angličani, jo. prostě mě hrozně trápí, že to ty lidi neznají, ale je pro mě jak živá voda ten feedback, který od nich dostávám, protože Lidí, který mi napsali, že jsem jim otevřel oči a že kvůli mě začali se o svoji finanční budoucnost zajímat, jsou fakt jako armády. A to mm -hmm. jsou prostě tisíce lidí. Mm -hmm. A já s toho mám fakt jako hrozně fajn pocit. Protože, jak jsem, jak jsem zmiňoval, a jak si říkáme, my takhle s klukama no, u toho piva, co to jsem taky říkal, tak ty to říkáš lidsky, že to jde pochopit i pro lajka, víš? A, a lidi se o to nezajímají, protože pokud o tom mluví Moravec, tak my to třeba chápeme, protože otec mě o tom vždycky jako informoval, vždycky jsem do té politiky byl zasvěcený. Ale prostě, drtivá většina lidí v mém věku bude odcházet, tak ty to nezajímá, prostě. A nic se vlastně nedozví. Dobře, to není cool. Mm, je to jo, tak. Prostě, já si myslím, že že jako ať bereš reakci tohohle státu na COVID, nebo ty věční politické debaty, tam se akorát stačí vyměnit pásku prostě a jestli je to debata z roku 2021 nebo 2011, tak je furt stejná, budou to stejný prostě mindy, akorát budou se děti jiný lidi, jo. Hmm. Já si myslím, že prostě skutečně musíme brát v úvahu to, že um, ta nejmladší generace, ta generace Z, má uh, schopnost udržet pozornost tak zhruba pět vteřin. A do těch pěti vteřin jim buď musíš dát sdělení, který je způsobí, že se zastaví a odloží třeba jako na chvíli ten mobil, to je moje jako největší achievement. A musíš jim to podat hrozně kondenzovaně. Prostě tohle to musíme respektovat a to už se nikdy nevrátí. Prostě ty, ta doba je čím dál tím rychlejší a ne, nespomalí se, i kdyby jsme my jako nevím, nevím co udělali. Hmm. Ty jsi to teďka zmínil o té mladé generaci a mě to docela nahrává na, na moji otázku. Mně se hrozně baví poslouchat, jak mluvíš o placatých autech a, a, velkých televizích. A vlastně ty, když tenkrát byl na tom vrcholu, tak to byla pro tebe hlavní motivace. Myslím, že jsi to tenkrát zmínil v nějakém rozhovoru, že bys možná proto i roztrhnul. A vem si vlastně v potaz, že drtivá většina lidí vlastně v tvých letech a našich letech a vůbec lidí, který uh, tak to nikdy nezažijou, tyhle ty placety auta, nikdy se tam nedostanou do té do doby. Uh, o co vlastně přicházejí? Hmm. O kokain. <laughs> Protože prostě ta věc, ta, ta věc se jmenuje finanční svoboda. A ty jsi říkal, když jsem byl na vrcholu, a já jsem kuriózně na vrcholu dneska. Hmm. Já jsem nejvíc finančně svobodný dneska. A mám všeho toho, to, co potřebuju. A jediný, co nemám, je čas, protože ten máme všichni nějak vymezený. A tak já se ho snažím alokovat na příjemné věci a na věci, které mě dobíjejí, baví, mají nějaký smysl. Takže. To je ta samozřejmě ta ultimátní svoboda a já úplně rozumím tomu, že v téhle tý kapitalistické společnosti prostě to je strašně nespravedlivý a že to rozvrstvení majetku a rozvrstvení příjmu a rozvrstvení všeho kopíruje nějakou, nějaký přirozený rozdělení a že prostě je spousta lidí, kteří si naprosto nic neudělají. Ale to já nezměním. Já nejsem Karel Marx a já nechci ty masy prostě nasrat. Já jsem Radovan Vávra a já jim chci říct: Každý z vás, když budete dělat to, co vám říkám, tak na tom budete líp. Jak moc líp já neovlivním, ale určitě líp, než když to ty lidi nedělají. A to považuji za docela dobrou pozici. Hmm když vlastně ty říkáš, ty říkáš, bavili jsme se o mladých lidech a o tom, že nemáš čas a já hodně pracuju a jediné, co mě osobně vadí, já nepotřebuji vydělávat miliony, ale vadí mě, že nemám vlastně tím, že jsem hodně v práci, abych ten čas měl, abych vlastně mohl svobodně ekonomicky jakoby se vyjadřovat, žít a, a cestovat po světě a tak dále, tak jediné, co mě štve, že já ten čas vlastně nemám. Hmm. A myslím si, že dneska už třeba moje generace, kolem 30 let, tak už to má dost podobně. Už vlastně ty placatý auta, jako není to jejich jakoby, primární cíl a jejich primární cíl je žít svobodně, nebyt na nikom závislý. Myslím si, že tohle už se trošičku jakoby, začíná přetáčet ten model. Jo? Že když se vlastně podívám na svoje vrstevníky, tak to máme dost všichni podobně. Snažíme se budovat něco, aby jsme nebyli na někom finančně závislí. Nedokážu si představit, že bych byl prostě pod někým zaměstnaný, protože jsem nikdy takový nebyl. Jo? Takže to, když to dneska porovnáš vlastně tvojí generaci a mojí generaci, tak v čem se nejvíc slyší podle tebe? To je otázka, na kterou neumím inteligentně odpovědět, protože to nevím, jo? ale samozřejmě je, že já ve svojí generaci vidím spoustu lidí, kteří jsou nedožraný. Já se strašně snažím nebyt, ale je to fakt dost těžký. Jo, protože uh, já, když jsem si chtěl koupit džíny, tak jsem šel na měsíc pracovat. Za ten měsíc jsem vydělal 12 korun a za těch 12 korun jsem si pak koupil džíny, který jsem celý rok nosil. Já nevím, jestli by ti to přišlo sexy, takovýhle život. A jsem vděčný, že vy jste to nemuseli poznat a můj syn, že to nemusel poznat. Ale Ono to pak vede k tomu, že když si ty džíny najednou můžem koupit, tak jich máš 50. Jo. A já se hrozně snažím s tím bojovat, ale vidím ve své generaci spoustu lidí, pro který, pro který podvědomně to, to hromadění aktiv, a jedno jsou to akcie, podniky, letadla nebo džíny, ono je to furt to stejný, nebo nebo hamburgery. Jo. Mm -hmm. ono, prostě, ono prostě, my jsme ta generace, která nevím, jestli úplně už uvěřila tomu, že ty banány budou v tom krámě každý den, protože za nás nebyly. Prostě. Mm -hmm. A myslím si, že v tomhle to máte jednodušší a složitější zároveň, protože přesně si to popsal: Vy tohle dilema neřešíte. Vy jako nemusíte nikomu dokazovat nic. Vy prostě můžete žít svoje životy v té naprosté svobodě. Ale má to jeden hrozný hák, ne háček, ale hák, že vám vlastně díky tomu pak dělá hrozný problém ta rekonfirmace. To znamená, já prostě, když si sednu do toho Ferrari, tak jako kromě toho, že to hezky voní, a hezky vrčí a rychle jede, tak prostě je to takový ten nejprimitivnější způsob toho potvrzení si toho, že jsem to dokázal. No, mm -hmm. ale když bude chtít můj syn, který mu je 18, který by si nevzal na sebe prostě té košili se znáčkem, to by fakt, já to utrch radši, který je naprostej frugalista, jako který ani se ho neptám, jestli chce nový iPhone 13, protože vím, že, že nechce prostě, tak je to skvělé v tom, že tahle generace tu planetu fakt zachrání, protože nebudou mít ten náš pekelný chtíč prostě po těch předmětech. Ale vůbec nevím, z čeho a jak trvalé a jak pro celou tu generaci dokážeš vybudovat ten pocit toho, té zpětné vazby, té konfirmace toho, prostě, že to, co děláš, je dobře. Mhm. Je to nesmírně složitý. A je to otázka pro nějaký sociologie a psychologi. A je to vlastně, když se vrátím zpátky k tomu školství, tak já už nevím, jak dlouho, ale strašně dlouho se bavíme o tom, jestli známkovat nebo neznámkovat děti. Jo. Mm -hmm. A já si myslím, že to neznámkování je špatně. Že prostě ať chceš nebo nechceš, tak pak to místo toho hlavního analytika nebo hlavního prostě finančního něčeho může dostat jenom jeden z nich. Nemůžou to dostat všichni a nemůžou to dostat za snahu. A dokonce to ani nemůžou dostat za to, že jsou to dobří lidé. Mm -hmm. Prostě ten, ten svět pořád ještě je organizovaný hierarchicky a je organizovaný a je orientovaný směrem na výkonnost. A co mně připadá jako strašně zrádný a hrozně mě to trápí, je to, čemu my v Česku, protože tomu nerozumíme, říkáme politická korektnost, ale to je termín, který už je dávno jako překonaný. A když se dívám na to, co opravdu progresivní levice dělá se západní kulturou, tak si myslím, že to teď nechci kritizovat, jo, ale jenom chci říct, že když projdeš školou, kde celý život seš jenom jako výborný, protože se neznámkuje. Pak nastoupíš do firmy, kam se dostal díky tomu, že prostě máme nějaké kvóty na všechny možné variace té společnosti. Tak je pak složitý pro ty lidi pochopit, proč je z té firmy vyhodili. Mm -hmm. Protože oni vlastně celý život dělali všechno dobře. akorát, že neznají ten svůj ranking v rámci té skupiny srovnatelných lidí. Protože mm -hmm. prostě to se za pár let nebude smět říkat, to se mm -hmm. nebude smět dělat. Jo. A já si myslím, že. Tohle je prostě jako obrovský problém. V Česku vůbec není tak intenzivně vnímaný jako ve Velké Británii nebo ve Spojených státech, kde skutečně skutečně je to jako mega issue, který přehlušuje všechno to, o čem se vlastně bavíme my v tom českém kontextu. Jo. A vlastně tahle debata, která mě třeba baví, tak nikdo v Anglii by nad tím už dávno nevydržel, protože by mu tady chyběly ty kulturní války, jo. Mm -hmm. A to, že my v Česku je tolik nejedem, je fajn. A oni je celý svět jede a oni k nám dotečou. A já se trošku bojím, že pro tu generaci, která není zvyklá na tvrdost, není zvyklá na chladný, tvrdý feedback, tak tohle bude jako obrovská, obrovská srážka s realitou a není mi úplně jasný, jaký to bude mít konec. Radované nedávno proběhla internetem kauza vlastně o Klučinovi s z Hradce Králové, kousek od nás, který se prezentoval jako investiční genius a sliboval zhodnocení až 30, možná až 50 Těle těch kauz my dneska můžeme slyšet v našem okolí spoustu. A i přesto se pořád do toho Češi chytají. No, nejsme v tom sami, chytají se lidi po celém světě. A, a asi si někdo z tvých posluchačů bude vzpomínat na jméno Bernie Madoff, což byl čistokrevný podvodník, který podvedl opravdu tisíce investorů a to jeho pyramidový schéma bylo prostě obludně velký a já si myslím, že ho provozoval třeba 20 let. Jo. Čili v tomhle nejsme, nejsme žádný unikát, prostě lidi rádi slyšejí, že že něco, o čem vlastně snějí, že je to možný. Uh -huh. A ono to ne vždycky možný je. Já bych tady ale odděl dvě důležité věci, jo. Jedna věc je ta kauza, kdy někdo spekuluje na tvůj účet, to znamená hraje si s tvýma penězma a ty to nevíš. To byla ta poslední kauza s těma dodavatelema elektřiny a plynu. Mm -hmm. jo. To prostě je ten nejprimitivnější, nejprimitivnější způsob podnikání. To znamená, když cena klesá, tak já klesám kousek za ní, ty máš pocit, že vlastně vyděláváš, protože máš pořád levnější ty účty, ale Já si beru tu deltu. A v okamžiku, kdy se to otočí, tak hodím ručník do ringu a řeknu: Hele, sorry, já to nedodám. Tak to je opravdu na úrovni pětiletého dítěte. Mm -hmm. a za mě já nechápu, jak mohli mít ten typ smluv, který měli, je, že to nikomu nepřišlo divný. Mm. To, je, to, to jako není, jestli se, někdy, jestli se někdy stane problém, to je jenom otázka, kdy prostě, takhle to jako nejde dělat. Jo. A to, co říkáš, ale to není trestnej, to není schéma, který je od začátku vymyšlený jako zločiný. To je špatným řízení rizika. Jo. Mm. Ale zajímavý je, že je tady spousta projektů, které jsou od začátku založeny jako zločiny, že ty lidi ani jako žádné akcie nekoupí, že ani jako nemají pocit, že by měli nějakou aktivitu vyvinout. To hmm. není jenom ta kauza, o který ty mluvíš, tady těch z, jako zázračných obchodníků s FXem a s akciemi, a já nevím s čím, určitě za chvíli přijdou nějaký bitcoinisti. Je prostě pořád strašně moc. A nejde na to nic jiného než o světa. Mm -hmm. Prostě já bych těm lidem řekl, prostě očekávaný výnos rovná se riziko. Riziko rovná se pravděpodobnost, že přijdu o prachy. Takže čím je větší tohle, tak tím je větší tohle. A když bezrizikový státní dluhopisy v České republice dávají 2,5%, tak všechno na 2,5% je rizikový. Mm -hmm. jo, a to není jako, že to Vávra říká, to je ekonomika a finance kapitola jedna. Jo. A když ty lidi nevědí ani tohle, tak by měli fakt opravdu zvažovat, co s těma prachama udělají. Hmm. Tady tenhle ten člověk si myslím, že dokonce jim nedával ani žádný, žádnou výsledkovku. Opravdu ne, že si to prostě jako, jako někde jel doma v okoličku, bych to skoro řekl. A dokonce no. jen takovou vtipnou historku, ať tě posluchači se mají čemu zasmát, zaplatil přes kreditní kartu 280 milionů. Tak jenom tak. Poslední, to, je slušný, to je slušný. Já vlastně, my jsme se před bavili, já v Pardubicích teďka pomáhám nově podnikatelskému inkubátoru jménem Pepping. a my jsme tam měli teďka nějakou řadu rozhovorů vlastně, kdy jsme se snažili zlepšit komunikaci mezi podnikatelem a, a politikem v kraji. Samozřejmě podnikatel jsem si vybíral sám, tak to vypadalo, politiky jsem dostal, ale dobrý budiš. A měli jsme na, na konci, měli, měli jsme na konci nějaký, nějaký meetup vlastně, kde jsme si všechny ty lidi vlastně poslechli. A tam od těch podnikatelů, od poměrně úspěšných podnikatelů, tam u nás v kraji pořád zaznívala jedna věc, velký nedostatek zaměstnanců, velký nedostatek lidí. Já si myslím, že tohle je opravdu velký problém, který nás tady čeká. Co si myslíš, jak se tohleto může do budoucna změnit? Já jsem před ním varoval vlastně, když začal covid, jo, protože lidi před covidem měli velký problém schánět zaměstnance a tak jako spousta z nich říkala, je, to bude fajn, teď se ta ekonomika zpomalí a my je nabereme. Já jsem jim říkal, ne, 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 ono se nepotká ve struktuře. Ty, ty lidi, co my potřebujeme zaměstnávat, tak to nejsou ty, co jsou propuštěný z těch firm. Jo. A je to celý výsledkem opravdu, já to řeknu cynicky, ale myslím to vlastně i trochu... Jako poklonu je to výsledkem špičkové práce odboru. Uhum. Oni prostě dokázali náš pracovní trh úplně zamrazit. Málo, málo kdo z tvých posluchačů bude vědět, že pracovní právo a pracovní trh v České republice je nejrigidnější na světě je rigidnější než známejma ochranářskýma opatřeníma známej trh německý. Tak my jsme jako na tom hůř. Jo. Instinktivně to ví každý, kdo zaměstnává lidi, ale že, jsme, že jako jsou na to tabulky, kde, kde je to jako změřitelný, tak to neví každý. A to je prostě výsledkem toho, že odbory hájí, hájí práva zaměstnaných lidí je vlastně ty lidi, kteří jsou mimo ten systém, vůbec nezajímají. A velmi tvrdě a velmi brutálně jedou ochranu těhle lidí. Takže když si odehraješ třeba nedělní otázky Václava Moravce, tak tam pan předseda Středula velmi obratně a velmi ku prospěchu svých členů argumentuje, že z tvých a z mých peněz se mají vzít peníze na podporu dělníků v Mladé Boleslavi. No, já s tím problém nemám. Já vydělávám víc než oni, ale drtivá většina národa ne. Hmm. A my jsme byli svědky toho, jak pan předseda Středula vlastně říká: vy všichni, kteří vyděláváte méně, složte se tady na dámy a pány v Mladé Boleslavi, protože prostě oni mají problém s čipy a obecně s odbytem. Jo? Hmm. A. Já jsem si nevšim, že by dneska někdo šel stávkovat. Mm. Já jsem si nevšim, že by někdo řekl, to je naprostá nestydatost. Jak to po nás můžete chtít? Dej, ty lidi se tam mají jak prasata v žitě. Mm. Proč my bychom na ně teď platili? Jo? V tomhle jsme jiná na prostě. Ale říkali. total. Mm. Total. Mm. total. Úplně, no. Jo, prostě tady to tak zašumí a ty lidi řeknou a jo, to by bylo dobrý. Ve Francii by, by se možná palily auta, samozřejmě. A... Jasně. Mm. <laughs> Hlavně ten odborář by to vůbec nemohl říct mm. prostě v té mm. televizi, protože by ho okamžitě, jak ten moderátor, tak ty oponenti ukamenoval. Ale hmm. tady tak jako pánové moudře pokyvovali hlavama, říkali, že škoda, že nemáme Kurzarbeit, že z toho antikovidu to by jako blbý a že ten Kurzarbeit by byl jako dobrý. No tak to je naprostý sci-fi přece. Hmm. A tímhle způsobem ten trh práce nerozejdeš nikdy. Hmm. Protože nám chybí stovky tisíc zaměstnanců ve stavebnictví, na montážních linkách, ve službách, všude. My jsme tím covidem obrovský počet Čechů úplně definitivně odnaučili pracovat. Mm. My jsme prostě naučili na to, že, jsou, že výjdou s významně menší částkou peněz, než si předtím mysleli, mm -hmm. ale že nemusí dělat vůbec nic. Plus, je, plus k tomu, ještě bych dodal, že Andrej je naučil být spokojený ve státních službách, naprosto. Jako. To je dezastre. No, nedávno jsme se vlastně pohádali s jedním z mých nejlepších kamarádů před volbama ještě, když já jsem se dozvěděl, že můj kamarád uh, letítej pravičák, přemýšlí nad tím a přemýšlí stylem tím, že já mám hypotéku, tak uh, Andrej, jako je to hajzl, ale vlastně… Já i díky by... němu splatím. No přesně tak. A já jsem, já jsem, zna... ne neodešel jsem z toho piva, ale byl jsem z toho jako nešťastný. A nakonec to tyhle ty dva kluci, tyhle ty dva kamarádi, kteří byli samozřejmě na mě přesile, tak to nakonec shodili, pokud uh, si vzpomínám dobře, uh, přísaze, jo. Zaplať pánu jsem rád, že jsi to teda trefil, ale nedostal se tam. Ale víš, co je hroznější, že když půjdeš teďka na vysokou školu ekonomickou, od který sedíme poměrně nedaleko hmm. a náhodně tam budeš odchytávat ty studenty, tak ti 75% z nich řekne, že po škole chtějí dělat prostát. Hmm. A hmm. my nejsme na trajektorii řecka z pohledu veřejných rozpočtů, ale jsme na trajektorii řecka z pohledu ambic lidí a vztahu k tomu, že stát je nejlepší zaměstnavatel. Ono to bohužel dneska takhle je, takže já když se bavím typicky třeba s účetníma firmama, mm -hmm. tak mi ty majitelé říkají, hele, u nás se samozřejmě pracuje víc než na tom Berňáku, jednak tvrdějíc a druhá k delší hodiny, ale ty holky věděly, že za to mají opět tisíc měsíčně víc než ty holky na tom Berňáku, jenže ono je to dneska naopak. Mm -hmm. Ty lidi na tom Berňáku mají o pět tisíc víc než ty lidi v těch účetních firmách. A celý to přestává dávat smysl. Jo. Proto jsem taky tomu policistovi na tom Instagramu říkal, že Vávre jako ministr financí by ty platy o 5 říznul. A ještě bych to považoval za sociálně solidárního, hmm. protože to, kam to ano vyhonilo ve snaze nakoupit si napřed důchodce a pak státní zaměstnance, je prostě úplně absurdní. No já to teď budu 100% na tom pivu konkrétně od těchto dvou kamarádů poslouchat, protože ty řezy musí nastat a populární to nebude. A oni pořád to hypotéku samozřejmě před sebou tlačit no, jasný, budou. Že? Je jasný. to tak, no. Ale já je fakt můžu uklidnit, já prostě nevěřím, že a bavili jsme se tady o tom na začátku, mm -hmm. že jedna věc je jako odborná ekonomická debata někde na OECD, co mají ty země dělat, nedělat, a druhá je praktická politika. A... Já to fakt ty koalici nechci vyčítat, protože ještě se ani neustanovila, ještě ani mm -hmm. není jasný, kdo tím ministrem financí bude a tedy a tedy, jo. Ale já jsem neslyšel od někoho, že by sáhnul na platy státních zaměstnanců. Mm -hmm. Slyším takový mlžení o 120 miliardách a že je vyndáme z běžných výdajů a tomu se teda směje i ta Šilerová protože to je blbost, to nejde, jo. Mm -hmm. Prostě 120 miliard nevznikne tím, že zlevníš nákup kopírek a, a tonerů, to je Prostě tolikle peněz v tom není, tam jsou stovky milionů max. Jo. Čili hmm. ten stát velmi brzo zjistí, že musí udělat jedno nebo druhý. Já si umím představit obě dvě ty varianty. Jo. To znamená říznout do těch platů, tam je zhruba nějakých 22, 25 miliard ročně, tímhle způsobem získáš. A nebo to neudělat. to Ono jako se fakt svět nezboří a ta vysoká inflace, kterou tím udržíme, tak způsobí to, že zase to břemeno dopadne na někoho v té společnosti, protože nikdy to není tak, že jsi schopný dát všem stejně a brát všem stejně. Mm -hmm. Takže když těm státním zaměstnancům ty prachy necháš, tak se stane to, že prostě ty peníze do té ekonomiky dotečou a způsobí tu větší inflaci. Důchodcům to musíš dorovnat skrz valorizaci, takže to je úplně jasný. A státním zaměstnancům to dorovnáš taky. Takže ti za s tím roštem propadnou ty, kteří jsou mimo tyhle dvě skupiny, což jsou ku podivu tví voliči. Mm -hmm. To jsou ty lidi, kteří ti tam donesli. Jo. Takže mm -hmm. fakt snadný to tahle vláda nebude, a můj odhad je, že do těch mest nesáhne. Mm. Radované, co si myslíš o takzvaném Green dealu? Já ho miluju. Já bych to teda ještě do toho skočil, jak to možná trošku pro posluchače <laughs> specifikovalo. Nebyly dlouhodobé snaze Evropské unie transformovat ekonomiku, že? Aby byla zelenější, řekněme, a produkovala méně CO2 a tak dále. Mě na to totiž navazují takové věci, jakože teďka v roce 2035 vlastně jako se má zastavit výroba jako naftových motorů a tak dále. Co nás pak může jako dál čekat? Tady na to, my na to nejsme jako připravený, mě přijde naše společnost. Um, já to ještě jednou řeknu na hlas. Mm -hmm. Já jsem za ten Green New Deal nesmírně vděčný. Byť bych nemusel, protože mě je 60 a nejsem si úplně jistý, že se roku 2050 třeba dožiju. Jo. Ale uh, mám nějakou základní, uh, nějaký pocit odpovědnosti učit tobě a určitě mladým generacím. A existuje takový hezký bonmot, že my jsme první generace, která si uvědomuje, že fakt máme problém, ale zároveň jsme poslední, která ho může řešit. Mm -hmm. Vy už to nedáte. Protože ta, ta příroda, ta, ta atmosféra, ty, ty věci, o kterých si bavíme, mají tak strašný dojezd, že když my se na to vykašlem, tak vy už to nedáte. A to je prostě nesmírně silný závazek, který v těch západních zemích ty lidi přesně chápou, tam jako vědí o co jde, jo. Já bych jenom pro tvé posluchače připomněl, že vlastně uh, za prvý dvě události, kdy jsme něco podobného zvládli už za sebou lidstvo má, zvládli jsme se obejít bez freonu ve sprejích, v ledničkách, v automobilech a ty, protože si mladý, jak to nepamatuješ, ale já si pamatuju, jak nám průmysl vysvětloval, že jsme úplný blázni, že to bez toho nejde a že ty ženský nebudou chtít ty spreje na ty pumpičky a tak komu to dneska chybí, nikomu. Uh -huh. no. A stejně tak jsme nahradili olovnatý benzín, což byla naprosto stejná story, kdy zase ta autobranže prostě nám vysvětlovala, že bez toho to nejde, kdo si dneska vzpomene. Jako. Uh -huh. Takže vždycky ten průběh je stejný. Prostě ten big korporát vždycky si všema možnostma, který má, prosazuje tu svoji story a je na té společnosti, na těch politikách, aby to těm voličům vysvětlili, že prostě to je blbost, že prostě se toho nemusíme bát a v tom prostě česká politika hanebně selhává, protože jediný, kdo to tady vykřikuje, jsou Greenpeace a zelený a to jsou všechno takový jako kavárenský zelený, prostě který nemá naprosto žádný výtlak a je to hrozná škoda. Jo. Hmm. Ten, ta aktuální situace je o čem? Že jo? Tak je o tom, že někdy v roce 1997 jsme podepsali nějaký kiotský protokol, který zavazoval ke snížení CO2 Potom v roce 2015 nějakou úmluvu v Paříži, a teď se bude konat vlastně další díl toho procesu, myslím, v Glasgow. Teď to bude akorát dva roky v prosinci, kdy Evropská komise řekla, jak přesně ta cestovní mapa k té uhlíkově neutrální Evropě vypadá. A to, z čeho se tady dělá prostě jako obrovský problém, je náhrada těch spalovacích motorů v autech. A k tomu chci říct jenom tohle. Lidi budou moci jezdit v autech se spalovacími motory v Evropě pravděpodobně do roku 2050. Pakliže jim samotným to nepřijde divný. No. Já těma elektroautama jezdím od roku 18 a každý, kdo si do toho sedne a už to nechce vrátit, by to prostě zkrátka lepší. Nedrncá to, nesmrdí to, neřve to a jede to jako kráva. Je to yeah. lepší než Ferrari a stojí to polovičku. Tak nevím, proč by to lidi chtěli odmítat, až zjistí, že to je skutečně, skutečně možnost. Jo. A co se týká té tý vlastní výroby těch aut a té vertikály, kterou to v Česku zaměstnává, tak tam máme. Kolosální problém, který paradoxně s New Green Dealem vůbec nesouvisí, protože ten náš problém se jmenuje Čína. Mm -hmm. Čína, která samozřejmě není signatářem toho evropského procesu, ale uvědomuje si svoji zodpovědnost, tak elektromobilitu takovým způsobem akcelerovala, že kromě Tesly všem ostatním utekla. Uhum. A to je dizástr, protože evropské automobilky, které zaměstnávají naše lidi i tady v Česku, tak 30 až 40 své produkce umístějí v Číně uhum. a to skončilo. Prostě čínské elektromobily jsou lepší než evropský. Je to Hrozná ostuda těch evropských automobilek, že oni tohle dopustili, že byli opravdu tak bohorovní, že prostě na všechny ty zprávy nereagovali a nechali ten stav dojít k tomuhle bodu. Takže o čínský trh už se nehraje. Tam, tam už prostě my masivně se nevrátíme, protože naše elektromobily jsou horší než čínský. To ještě jednou opakuju: to není o vládních podporách, to není o ničem, to je prostě o tom, že oni vyrábějí lepší auta než my, a to je hrozný, jo. Hmm. A O co se hraje, je trh ve Spojených státech a trh v Evropské unii. Oba dva ty trhy budou menší, takže my v každém případě budeme zaměstnávat méně lidí v autobranži, to už je taky rozhodnutý. A Volkswagen minulý týden na tom tajném zasedání mimo jiný řekl, že předpokládají propuštění 30 tisíc lidí. Mm -hmm. Takže tohle všechno je nemožný aby k nám nedoteklo. To prostě, i když to budeme dělat nejlíp, jak můžeme, když vláda, politikové, občani, když všichni potáhneme za jeden pro vás, tak nás to stejně zasáhne, protože těch aut bude potřeba míň. Mm -hmm. Já, už jsem tady zmiňoval jednou svého syna, už udělám to dneska naposled, jeden člověk se mě s chodoklností dneska ptal, jestli chce Pepa mít řidičáka, nechce. Mm -hmm. Ale jako ne, že teď, a nikdy, jo. Mm -hmm. A to je zase pro tu moji nedožranou generaci nepochopitelný, jako jak to, že můj syn nechce Mercedes. No nechce, ne, nechce nic, jako hmm. jo. A ono to půjde ruku v ruce s bytovou krizí. Ono prostě ty lidi, kteří jsou zodpovědní za územní plánování, pochopí jednoho dne, že cílem není udělat z měst parkoviště, kde každou budovu podoluješ a uděláš tam parkování, aby každý nájemník tam mohl mít ideálně dvě auta a ještě na elektriku. To je úplně, úplně nesmysl. Jo? Mm -hmm a ten směr zcela jednoznačně půjde tak, že ty centra měst se vyautujou. A teď nemám na mysli sexuální orientaci, ale prostě, že z nich ty auta zmizí A zmizej z nich proto, že když to město zahustíš a budeš schopný tohle všechno obchodit pěšky a objezdit pražskou tramvají, to je proč bys tady pro Boha svatýho jezdil autem. To je prostě úplně nesmysl. Já teda s touhle myšlenkou s tebou úplně souhlasím, ale mám trošku strach, že my se nestihneme adaptovat na tu situaci, protože my jsme se teprve dneska mně přijde, že auto je naprosto spotřební věc, na to jsme se adaptovali vlastně konec konců vidíme ten počet a jak dlouho parkujeme vlastně tady v centru. A my stihneme my do toho roku, pokud se to nebude posouvat, do roku 35, stihneme tu infrastrukturu těch elektromobilů a těch nových aut by nahradit a vytvořit tady u nás. My v roce 35 přestaneme vyrábět nový auta na spalovací motor, ale v Česku je dneska 6 milionů těchto těch aut a ty nezmizí z těch silnic. Přesně tak. Jo, čili my nemusíme strašit lidi, že do roku 30 Musí být ta infrastruktura ze 100 uh -huh. měla by být do roku 50. A pokud teda to za 30 let nezvládneme, tak fakt jako nejsme rozvinutá civilizace, protože na rozdíl od vodíku a nějakých dalších médií, ta elektrická energie má obrovskou výhodu, že je všude. Teď tady sedíme ve studiu, kde uh -huh. je zavedená elektrická energie. Jo. Uh -huh. Čili já jsem si naprosto jistý, že ta vertikála výroba elektrické energie, distribuce elektrické energie. A dobíjení těch elektromobilů, že v tom horizontu 30 let je jako, to je, to je, to je prostě úplně jasný, jako mm -hmm, že dáme. Mm. Ale. A o tom jako nemám strach, to, toho se nebojím. Z čeho mám velký respekt a čeho se fakt bojím, je, jestli český průmysl se bude Green New Dealu účastnit. To znamená česká energetika, česká industrie, skutečně ta výroba auta, celý ty vertikály. A to trochu na nás záleží, ale nemůže to být v tom smyslu, že pan premiér Babiš vykládá, že až přijede šéf Volkswagenu, takže mu to vytmaví a řekne mu, co tady mají vyrábit. Mm -hmm. To možná funguje na prostší voliče, ano, ale mm. jestli to ten člověk čet těch noviná, tak se musel nasrat jako dopředu. Jo. <laughs> takže prostě my máme jedinou možnost. My si můžeme vzít svoji rádiovku do rukou, takhle ji trochu žmoulat a na všech úrovních, od premiéra přes odbory, přes hospodářské komory, přes vysoké školy, prostě dávat najevo, že se toho nebojíme, že to dáme a že jsme připraveni pro to něco udělat. A jinak se stane jediná věc. Jinak ten Volkswagen ty továrny tady nechá v chodu tak dlouho, dokud bude mít poptávku po autech na spalovací motory pravděpodobně mimo Evropu. A já říkám houbizle, ty zaměstnanci se na tom ještě chvíli uživěj, sice si můžeš rovnou škrtnout výzkum, vývoj, prostě všechno to, co dělá tu autobranži sexy, ty kvalifikované joby, to můžeš vyhodit a zůstanou tam ty agenturní dělníci, který to tam v potu tváře budou montovat, no tak aspoň budou platit daně nějaký. Mm -hmm. Ale nás vlastně jako by ta stávající, nadcházející vlna průmyslové revoluce může do značný míry naší blbosti minout. A to je něco, z čeho mám paniku. Protože, mm. jak jsem tady popsal, kdo všechno za nás musí kopat a hrát stejným směrem, tak já to zatím moc nevidím. Jako i, i z toho tábora té nové koalice slyším populistické prohlášení, které předpokládám, že teď po volbách ustanou, mm. ale velmi mě trápil už před těma volbama, protože prostě si myslím, že je to hloupost těm lidem říkat, bojte se toho a já vám to vyřeším. Tady je bubák a já ho vyřeším. To můžou dělat populisti, to může dělat Okamura a Babiš, jo? Mm -hmm. ale demoblog by to dělat neměl, protože předpokládám, že jeho voliči jsou jako nepatrně vyšší level, než voliči SPD. Mm. Vlastně my jsme se bavili o tom, že se teďka rapidně zvedají ceny energií, že jo, mm. teď bohem je energie a tak dále, a jak se vypínají uhelné elektrárny. A co může tato společnost dál očekávat vlastně od zvyšování cen ve spojitosti s tím Green Dealem? No, ve spojitosti s Green Dealem nic moc, jo. To, co, to, co vidíme, je spíš reakce na COVID, na to, že prostě poptávka po energiích nebyla a teď najednou je, tak to dělá tohle a bohužel to souvisí s pohybem na ceně ropy a díky tomu s pohybem na ceně plynu a to drajvuje tu cenu té elektrické komodity víc než povolenka. Jo. Mm -hmm. Takže to je první věc. Druhá věc, my na té ceně komodity jdeme z nesmyslně nízkých úrovní. Já si pamatuju, když cena elektřiny silový byla nějaké 29 euro a to byla shodou okolností cena toho energetického uhlí, který si musel nasypat do té elektrárny, aby se ta elektrika vyrobila, takže vlastně vůbec si odpisy ty elektrárny nebyl do té ceny schopný promínat, to bylo blbět. Mm -hmm. jako pak brání jakýmkoliv investicím do toho odvětví a tak dále. Čili uh, dneska už víme, když se díváš na to, kolik stojí forwardy na elektřinu, na letošek, příští rok, přes příští Rok, tak vidíme, že ten pík je teď někde a možná v prvních dvou kvartálech příštího roku. Z tohohle pohledu je ta situace těch nešťastných klientů, ty bohemky, jako opravdu zoufalá, mm -hmm. protože budou na ty ceny naskakovat v těch nejvyšších, v nejvyšších levlech a doporučil bych jim, aby si to na moc dlouhý období nes, nefixovali, jo? Mm -hmm. když už... Když už byly nefixovaný do teďka, tak teď ať si to nefixují, protože by si to zafixovali na tři roky na strašně vysokých cenách. Takže ta elektrika udělá tohle, ten plyn udělá tohle, ta ropa udělá tohle. To je prostě tržní prostředí a je akorát hrozně blbý, že těch milion lidí si to vyžere. Jo. To, to je větší problém v tuhle chvíli než cena povolenky a než prostě Green New Deal, protože... My, jako Česká republika, máme v té otázce uh, Green New Dealu jediný domácí úkol společně s Francií ku podivu zařídit, aby jádro bylo explicitně uvedeno mezi takzvanými bezemisními zdroji. Mm -hmm. Ono tam sice patří, ale. Při své poslední návštěvě eurokomisař, který je za to zodpovědný, řekl: No, on je bezemisní, ale není zelený. Což tady všem jako vyrazilo dech, protože Česká republika naprosto nemá jinou možnost, vůbec nemáme jinou možnost, než v té otázce té základní výroby se spolehat na jádro. A to je jako úplně mimo debatu. I kdyby nebyla teď ta plynová krize, tak pořád plyn není bezemisní zdroj, tak nemůžeme přejít jako z uhlí na plyn, tím se to nevyřeší. A je celkem jedno, jestli ten plyn, na který nemůžeme přejít, kupujeme od Američanů nebo od Rusů. Prostě to není pro nás řešení. Takže na začátku příštího roku přebírá Francie předsednictví Evropské unie a v létě následujeme my. A velvyslanec Francie tady v Praze to má jako jednu z velkou prioritu a tu tranzici těch agent mezi Francií a náma tam berou velmi vážně. A teď je zase katastrofa, že na naší straně se to totálně švejkovalo. Jo. Tam to předsednictví se odehrávalo fakt na úřednický úrovni. To znamená, jaký bloky, kde bude zasedání a kdo tam dodá chlebíčky. Já vím, že to se taky musí objednat, jo, ale ta politická agenda v tuhle Dobu je úplně kritická a musí, prostě až se tady sejdem za rok nebo na pivu s tvýma kámošema, tak si musíme očkrtnout, že to jádro v rámci té evropské taxonomie, což je jako detailní popis toho, co splňuje, co nesplňuje, prostě bude označený jako v pořádku. Mhm. Proč? Protože to umožní jednak naše domácí investice, a umožní nám to používat peníze z Bruselu na něco, co stojí fakt hodně peněz. Jo. Hmm. Takže když ubojujeme jádro, když zvládnem ten tender, který bez pochyby ČES zvládne odborně a manažersky, to vůbec nemám sporu. A když nová vláda vytvoří pro ČES podmínky, aby to ty manažeři mohli podepsat a nemuseli se bát mýho trestního stíhání, což dneska už jsou všichni ty manažeři tak vychovaní, že prostě neudělají. Jo. Prostě dneska, když jim právník řekne: Ne, tohle nemůžete podepsat, tak mi to prostě nepodepíšou. Takže vrátí se ten balon na stranu státu a stát bude muset dát Česu zjednodušeně řečeno, garanci za cenu výkupní energie z toho jádra. No a pak jsem jako relativní optimista, protože že ten tender na na temelíně sobotka s Babišem zrušili a na Dukovanech už to začíná fakt nabírat spoždění, tak všichni ty odborníci mi říkají, že to jako fursta stihnou dá. Mm -hmm. No snad se nás v tom dalším předsednictví po té Francii nenamažou na chleba, protože za tohoto Polánka si myslím, že se to celkem jako zvládlo nějakým způsobem. Hele, polánkovo předsednictví Evropské unie pro mě byl jakoby srovnatelný okamžik naší zahraniční politiky s tím, když měl Havel prostě projev ve Spojených státech. Mm -hmm. Ten Topol to ubojoval úplně famózně a ten Sarkozy teda mu famózně házel klacky pod nohy. <laughs> A je hrozná vostuda, že ten paroubek tu vládu porazil prostě, protože fakt to byla hvězdná, hvězdná hodina naší politiky přes ty blbosti s různýma plastikama, s různýma zbytečnýma provokacemi. Ale tam se tenkrát ještě odstupovalo za relativně mini, mini důvody dneska, když to zrovna tu situace, jaká byla tehdy. Je Takže <laughs> jenom, když mě, jenom, když mě, mě úplně zajímá, Radované, že samozřejmě ctíme presumci neviny, ale uh, co si myslíš třeba o tom ferim, Jenom tak me mezi řečí. Protože to byl člověk, který měl velmi, velmi slušně a velmi dobře našlápnuto. Myslíš, si, že mu to zlomí vás, protože taky o to docela vedeme diskuzi? Nebo se ten člověk ještě do té politiky vrátí? Já myslím, že ho nezavřou a do politiky se nevrátí. Hmm, tak to, to vidím takhle stejně úplně, teda. Je to tak, no. Uh, já se vrátím vlastně k tomu prvnímu lockdownu, když nám to tady všechno zavřeli a měli jsme docela čas všichni přemýšlet. Já jsem tenkrát, musím to zmínit, byl hrozně skeptický k Bitcoinu a ke kryptoměnám vůbec. Jo. A tenkrát jsem si teda dal kafe s mým kamarádem, který do toho hrozně, hrozně byli zapálený už možná od roku 2015. A říká říkám mu, tak kdy jindy bys mě to měl vysvětlit, když, když, když ne teď. Jo. A oni mi všichni, všichni říkali, teď ten nesmysl. No já jsem tenkrát koupil a od té doby v tom, v tom teda jako jsem. A ještě, ještě do dnes si pamatuju, jak jsme šli tenkrát s státou někde na, houby a jak jsem mu říkal, že jsem do toho jako hodil ty první peníze, že jsem ho koupil jako celé a on mi říkal, že jsem se úplně nezbláznil a tak dále a tak dále. Naopak no za, za, rok mi samozřejmě volal, jak se to dělá, jak se to nakupuje. Že? <laughs> mě zajímá radované a zajímá to samozřejmě i ty mý kámoše z toho piva, jaký ty máš portfolio v těch kryptoměnách vytvořený. Já vůbec fyzicky Bitcoin nevlastním. Já držím uh, Grayscale Bitcoin Trust, což je finanční instrument, klidně si to představ jako podílový fond, byť to není, protože ten teďka ten poslední nárůst na těch 63 je právě daný tím, že v Americe se očekává, že SEC konečně schválí nějaký podílový fondy, které budou odrážet hodnotu Bitcoinu a to znamená, že do bitcoinu budou moct vstoupit finanční instituce, které dneska nemůžou no, z nějakých regulatorních důvodů. A já, protože jsem tam investoval ne svoje prachy Radovana Vávry, ale firemní prachy z těch jedných svých firem, tak jsem šel tímhle způsobem, protože jsem nechtěl, aby ta nešťastná paní účetní tam ke každému konci měsíce prostě tu závěrku předělávala 20krát. Takhle vím prostě, jak to zavřelo na burze a ono to kopíruje. Kopíruje vývoj ceny bitcoinu, takže tohle je cesta, která si myslím, že pro ten retail, který to bere vlastně jako firmu. Pro mě bitcoin je firma. Mm -hmm. jo? spousta mých kamarádů. Takže nemáš jakoby nějaký strach z toho, že ta bublina splaskne? Já osobně ne, ale pro posluchače můžu... dvě můžem... různé věci. To já mám strach, že splasknou bubliny v jiných mých firmách a stalo se mi to. jo? A to se může stát. Ale já se na Bitcoin nedívám jako na nějakou věc, kterou bych chtěl evangelizovat a kterou bych chtěl vizionářsky prostě prezentovat. Dívám se na to jako na investiční příležitost a opravdu jako na firmu. Mm -hmm. Takže když tu že v Číně je zavírají, když čtu, že v Číně dělají to a to, tak se na to dívám, jako kdyby Google bojoval s čínskou vládou mm -hmm. a teď se dívám na to, jaký podíl té výroby nebo čeho je v Číně a říkám si, OK, tak to vlastně, vlastně to byl skvělý stres, test, ještě jedině, co se stalo, že 10 minut to stálo a pak to jako zase běží dál, wow, která korporace, mm -hmm. která korporace by tohle mohla říct. Mm -hmm že má takhle skvělý contingency planning. Jo. Takže pro mě Bitcoin je firma a předvídám mi zářnou budoucnost, ale zase pro Krista pána. Všichni se podívejte prostě, co ty grafy dělají a nemyslete si, že teď začnou prostě lineárně růst, protože se prostě nestane. Jo. A fakt na to velký, velký pozor ta nejjednodušší možnost, jak řídit riziko, je nedávat všechny vejce do jednoho košíku. A já každému říkám, že když si dá 1% aktiv do bitcoinu, tak určitě neudělá chybu. Hmm. Jednoznačně, eh, jednoznačně, podle tvýho úsudku a nejlepší alternativa eh, vydělání peněz mimo byt, mimo nemovitost? Já záleží na to, já osobně, osobně jako nemám tu, tu představu vydělání peněz rád, protože Prostě jako nejde garantovat. Hmm. A všichni jsme jako smrtelní bytosti a může se ti zrovna stát, že, že tvoje portfolio prostě, když obejšli, kdo by hodnotu menší. Takže já prostě se téhle větě snažím vyhnout. Ale každému doporučuji, aby ve svém životě dosáhl finanční nezávislosti. Ta finanční nezávislost pro každýho je jinde. Zcela zjevně pro pana Babiše je někde jinde než pro nás dva. Tak to je vidět na první pohled. A při realistickém stanovení toho cíle si fakt v Excelu dokáže každý udělat, kde dneska jsem, kam se chci dostat, jaký roční zhodnocení potřebuju a teď se podívám, co mi ho dá. Já prostě si myslím, že ta představa, že chci vydělat tolik, co to jde a je mi jedno, kolik to je nesmyslná. Že by člověk měl mít investiční cíl, který ho chce dosáhnout. Já dávám, Takže money lid, management vlastně. dávám lidem ambiciozní ale neříkám, že to má být pět korun. Mm -hmm. Já říkám lidem, že jestli si chtějí udržet prostě životní standard, tak ten manželský pár by měl mít do důchodu 20 milionů. Já ty mm. lidi nešetřím, <laughs> jo? Jasně. ale taky jim říkám, že těch 20 milionů, když začnou ve 30, tak těch 60 zkrátka mít budou. Mm -hmm. jo? Ale nehonil bych 200 milionů. Mm. Proč? petě 200 milionů tě veme na cestí. Prostě budeš brát příliš vysoký riziko. Může se stát, že ti to vyjde. ale výsledek investice musíš vždycky měřit tím rizikem, který si postoupil. Mm -hmm. A já jsem ochoten nějaký riziko brát, ale jakž takž chci v noci i spát prostě. Mm -hmm. A myšlenka, že bych šel třeba 100% bitcoiny pro mě jako neakceptovatelný. No, tak to to si myslím, že se shodneme a to, snad do toho nikdo neskáče tady s takovou levicí, i když teda znám takový střelce, který myslím, že... si snad na to brali hypotéky. Myslím, na... <laughs> bohužel myslím, že spousta lidí to dělá. Prostě. Mm. A teď pozor, jo. to nejhroznější na tom je, že čistě statisticky to některým vyjde, jako když půjdeme spolu do kasína a budu sázet na červenou a ty na černou, tak jeden z nás večer půjde domů bohatý a druhý ne, to tak pro boha je, to čistá statistika. Mm. Ale neradil bych lidem, aby svůj osud dávali do rulety. To je jako fakt Škoda. Hmm. Já jsem ho tady dneska už zmínil několikrát a my s otcem vedeme takovou diskuzi. A ty jsi mu nedávno vnuknul myšlenku, prosím tě, kterou mě ukazoval v podcastu s si najem. A on teďka slavil před pár dny zpátky 56 let a 60. chce mít doplacenou hypotéku. Má poměrně zajímavou nemovitost, kde už pronajímá nějaký, nějaký uh, obchody a vlastně sám jeden provozuje a chtěl být do toho důchodu v těch 60. Že? A teď mi se jakoby, nechci říct, že přeme, my si tak jako diskutujeme o tom, já říkám, tu nemovitost udrž prostě a, a, máš něco jistého a, něco, co ti bude generovat peníze na ten důchod a můžeš do toho důchodu vlastně jít. A on mi říká, hele, podívej se, tady Radován, já ti tady pustím tady dvě, tři minuty toho ládí, vlastně ten pod, toho podcastu s tím ládějou. A teď podívej se, já mám mít do pronájmu, jo. A já vlastně s ním jako souhlasím, Jasně. já s ním jako částečně souhlasím, ale zase částečně musím vzít v potaz to, že táta není ten člověk, který by u toho počítače seděl a, a aktivně ty peníze zhodnocoval na burze, v bitcoinu a tak dále. Ale chci už mít ten klid, kde najít nějaký jako balans toho vlastně. Je to strašně jednoduchý, jo, ale je to v upřímnosti. Protože když se zamyslíš, jak bys vlastně měl žít, tak bys vlastně ten den, co umřeš, tak by po tobě nemělo nic zbejt. Protože tví děti by neměly očekávat, že kromě toho, že jim třeba pomůžeš se vzděláním, nebo poradíš, nebo je naučíš hrát hokej, takže je zajistíš. To je jejich válka. Jo? Hmm. A já fakt každému radím, aby o těchto věcech mluvil úplně otevřeně. S manželkou, s manželem. A říct si, jestli se vůbec na tomhle dokážou oni dva shodnout. To už že nedokážou v tuhle chvíli. <laughs> a tam je ten klíč. Jasně. To totiž není Finanční debata to je jako lidská debata. Mm -hmm. A ekonomicky je to skutečně tak že jako když odstavuješ elektrárnu, jo, tak když víš, že je konec uhlí 2038 a provozuješ uhelku, tak by si měl v uvozovkách udržovat tak, aby prvního první 2039 spadla, aby se zhroutila prostě. Mm -hmm. A nikdo to nedělá, Každý tam prostě to má natřený, hezky a opravený a, a plot udělaný, A těm lidem říkám, na co pro boha, mm -hmm. to je úplně nesmysl. Mm -hmm. A v těch osobních financích je to úplně stejný. Prostě my bychom měli přijmout tu představu, že ty poslední tři dekády života dály pánbu od těch 60 do těch 90 jsou naše. Ta dekáda 60 až 70 je ta, která znamená, že ty lidi jsou ještě relativně zdraví, ještě relativně utrácejí a nemusej se bát tomu svýmu penzijnímu fondu trochu pustit žilou. Uhum. Protože ono v těch 75 fakt už tu husu nesežerou stejně. Hmm. Jo, takže prostě je potřeba nenamalovat si to jako přímku do té smrti, ale klidně prostě jako nějakou takovouhle hokejku. Protože skutečně skutečně prostě ten život takový je. Ale to nejdůležitější a to největší štěstí je vysvětlit svým dětem a vnoučatům, mám vás strašně rád, ale dostanete po mně fíkus, jo. Hmm. Protože to fakt není vaše válka, to je můj život. A když tohle ty lidi dokážou, tak jim nemůže být nic jiného, než nastěhovat se do pronájmu na důchod. To prostě je neporazitelná věc. A zase ve Velké Británii je to úplně běžný. Akorát ty lidi udělají to, že se nenastěhují do pronájmu, koupí si loď. Mm -hmm. Tu nemovitost prostě Ono ten život v tom Londýně, to počas je zhruba stejný jako teďka tady v Praze, a to žádná velká diskotéka není. A ty lidi prostě deset let stráví na Majorce, tam si prostě udělají ještě hezký, hezký ten konec toho života a do toho pronájmu jdou potom. Nebo se odstěhujou někam v rámci Evropy, Chorvatsko, Montenegro, kde ty náklady na život jsou pořád jako dramaticky nižší, oni mají ten důchod z toho Londýna. Jo. Mm -hmm. Takže já bych hrozně chtěl všem lidem jako dopřát toho, že ten, i ten člověk, který nemá pocit, že je strašně bohatý, tak v Česku vlastně je. My vlastně moc nevíme, co to ta chudoba je. Tady lidi kolem Prahy, který prostě horko těžko každý rok dávají stranou 30 tisíc na uhlí a každý bydlí v baráku, který má tržní cenu 10 milionů. Hmm. A já jim nejsem schopný těm prostě babičkám a dědečkům vysvětlit, že dělají úplně nesmysl. Že kdyby to prodali, tak dožijou jako milionáři. Mm. A to je prostě tím, že my, nej, my prostě. Tak to je mentalita částečně. My upřímný vztah k penězům, my se za něj stydíme. Mm -hmm. Já si nemyslím, že to je autenticky ta láska k těm potomkům. Já, já si myslím, že to tak není, že to ty lidi možná to tak někdy vypadá, já myslím, že to tím není. Já myslím, že to je ve skutečnosti strach. Hmm. Já myslím, že ty lidi nejsou moc dobrý v osobních financích celý život hmm. a čím seš starší, tak tím seš zranitelnější a máš větší obavu, že zůstaneš na někom závislý. A já bych všem těm potenciálním seniorům chtěl říct, že s deseti milionama v komerčce je to jako docela luxusní závislost. Hmm. A že ten nájem těch 20 tisíc měsíčně a tímto vnoučata spočítají, na jak dlouho jim to vydrží a co ještě všechno si vedle toho můžou užít. Hmm. No, myslím si, že jsme udělali radost. <laughs> každopádně, každopádně zajímá mě radované, už tě nemůžu zdržet dlouho. Myslím si, že já jsem vlastně skoro nedal ani všechny ty dotazy, co jsem tady měl připravený a myslím si, že bychom si mohli povídat určitě další dvě hodiny. Potkáme a... se za rok, abychom to vyhodnotili. Dobře, dobře. <laughs> Ruku na to. Každopádně já se tě zeptám ještě poslední, jeden z posledních dotazů. A to je to, když někdo bude chtě zaťukat na tvoje dveře a bude mít nějaký super skvělý nápad, sam ty nerad slyší super skvělý nápad, ale bude mít nápad, se kterým by tě chtěl otravovat jako investora dostane se přímo k tobě, nebo jak... No jasný, jo. těch lidí jsou docela kvanta, většinou mi napíšou na nějakých sociálních sítích, a jim řeknu, dám jim svůj e-mail, řeknu, pošlete mi to na e-mail, a samozřejmě si to přečtu. Já jako poměrně málo spím. Já prostě opravdu dneska jsem stával někdy... To se jak Havlíček. No, <laughs> snad ne, tyjo. A dneska jsem stával v půl čtvrtý ráno a do pěti jsem pracoval a pak jsem si ještě na chvíli zřímnul a tak. A já všechny tyhle ty věci vyřizu po nocích, čtu to po nocích a vůbec mi to nedělá problém, jo. Fakt je ten, že těch projektů, u kterých bych řekl, wow, to je dobrý, tak za poslední dva roky jsem našel jeden, ale stejně jsem do něj neinvestoval, jenom jsem propojil ty lidi, který mm -hmm. jsem věděl, že se v tom najdou a taky se v tom našli a ten projekt běží. Mm -hmm. A jsem si jistý, že to bude super sexy, super sexy věc, jako. mm -hmm. akorát to není pro mě. Mm -hmm. Takže se k tobě ten člověk přímo dostat může. To je... Každý, já, na těch, já fakt na těch sítích odpovím každému. Jo? Mm -hmm. ne, ne třeba v té vteřině, teď tady spolu dvě hodiny vyprávíme, tak vidíš, že to ne neinstagramím, mm -hmm. ale. To se jeden z mála, protože, <laughs> protože takhle to nefunguje. Takhle jako dostat se někde k někomu, kdo ti ten obsah zajímavý dokáže poskytnout, je občas cesta jako. Těžká. Hmm, hele, já to nechci odnotit, prostě mě to neobtěžuje jednoduše řečeno, ale hmm. jsem v tom hrozně brutální. Hmm. Takže když mě ten člověk řekne, co mám dělat, tak řeknu, běžte do své banky a poraďte se. Hmm. A on mi řekne, no, ale tam jsou idioti. A já řeknu, hele, já si nemyslím, ale klidně mi pošlete po tom, co vám nabídli a já vám z toho prostě třeba vyškrtám. A běžně to těm lidem dělám. jo. Takže hmm. prostě, když mi pošle 10 fondů, tak řeknu, ne, to je úplný kraviny, ale tyhle dva si v klidu kupte. Jo. Ale Takže... víš, že teďka tím na tím, že to tady říkáš, posluchačům všechno. Fakt... jako zaspomoval na další. Ne, vůbec mě to a všem těm lidem říkám, běžte do té své banky, protože hmm. bude překvapený, co všechno mají, akorát vám to prostě ne, neprodávají a vy si to jako nevíte, že si to můžete koupit, ale ten dobrý finanční advisor je vám všem strašně blízko. Mm -hmm. Poslední moje obligátní otázka vlastně s tím, že jsme v podcastu vlastní cestou a všichni jsme na tom začátku vlastně, na tom rozhodnutí tenkrát byli. Co ty bys poradil těm lidem, kteří na tom rozhodnutí jsou a nejsou schopní se dneska odhodlat k něčemu, zakládat firmu a je to cokoliv a jít prostě tou svojí vlastní cestou a poradil? Dvě věci, které mi přijdou úplně klíčový, jo ta první věc, a říkám to všude, takže to tady zopakuju, nečekejte na geniální nápad. Stačí úplně průměrný nápad a ten rozdíl mezi úspěšnýma a neúspěšnýma lidma je, že to musíte jít udělat. Prostě nebavit se o tom, neblouznit o tom, ale zvednout zadek a jít to udělat. Takže to je jako úplně první věc. A, ta druhá, a to asi lidi vědí, by the way, jo? protože prostě to vidíš kolem sebe že prostě kámoš z hokeje nebo z fotbalu přišel prostě s tím, že bude vyrábět drezy a ty si říkáš, no tyve, to přece už někdo vyrábí a pak zjistí, že prostě to prodává někam do Švýcarska nebo do Německa, že vlastně funguje výborně a že najednou za pět let prostě je na tom super. A to vidíš všude kolem, že to nejsou omračující nápady, ale běžný nápady. A ta druhá věc, kterou bych fakt doporučil, všichni si ji napište a pamatujte si ji. Nebojte se oslovovat lidi, nebojte se oslovovat lidi, kteří vám připadají, že vám neodpoví. Mm -hmm. A v tom kontaktu s lidma, když máte pocit, že jste až moc vlezlí, tak je to pořád málo, protože fakt nic člověku tak nepomůže, jako komunikace s lidma. A to nemusí být vávra, ale to platí prostě obecně. Jo? Když máte pocit, že jste na někoho moc rozjuchaný, tak věřte, že ten člověk by unes ještě jednou tolik. <laughs> Takže uh, chceš mi říct, že v Americe se realizuje na A4 holýho textu prostě desítek milionů a tady se to může dít taky. Jasně. Hmm. Radované Moskvá, ti děkuji, že jsi byl dneska hostem podcastu Vlastní cestou a za rok se potkáme. Ondřej, já děkuji tobě, máte fakt luxusní kafe, to je potřeba říct. <laughs> to moc, jsem si to, moc jsem si to užil a fakt se za ten rok těším, protože si myslím, že někdo tomu Fialovi prostě musí vzít z a říct, jestli se mu to teda daří nebo ne. Hmm. Super, moc děkuju. Já děkuju.